Jak vychovat hokejistu? Jaká je ve výchově mladých hokejových nadějí role rodičů, klubu a hokejového svazu? O tom se bavíme v dnešním fóru bez frází. Já jsem Šárka Černá a mám tu opět povolané hosty. Prvním z nich je pan Zbyněk Zavadil, mnohaletý hokejový trenér, který se specializuje na práci s mládeží a mladými hráči. Zdravím vás. Vedle něj Martin Nečas, generální manažer žďarského hokeje a také otec hráče NHL Martina Nečase mladšího. Zdravím vás taky. Tak já vás zdravím. A dalším hokejovým otcem u našeho stolu je Robert Kaše, otec Ondřeje a Davida, obou hráčů, kteří se už do NHL podívali. Starší Ondřej už pravidelně nastupuje. Mimo jiné působíte taky jako regionální trenér pro severní Čechy. Dobrý den. Dobrý den. Je tu se mnou taky můj kolega z Bez frází Jakub Hlaváč, několika mnoholetý hokejový redaktor s bohatými znalostmi a zkušenostmi. Pánové, vítám vás tady a děkuji, že jste přijali naše pozvání. Moje první otázka poputuje právě k hokejovým otcům. Jak důležitá je podle vás role rodiče ve výchově hokejisty? Tak za mě, co můžu říct, tak já si myslím, že je to hodně důležitý, protože ta rodina je základ a ty děti si myslím, že jsou takový opičky, které se prostě opičí. Když jim poté příkladem říkám, když budete chodit do houslí, tak budou hrát na housle. A když budete jevec ke sportu, ke všestrannosti, tak si myslím, že ty děti to prostě odkoukají a vnímají to. Jo? A takový to podnebí v té rodině, nejedná se jen přímo tu samotnou rodinu, ale vlastně i, když řeknu o dědy, o babičky a takový to rodinný prostředí, když se vždycky sejdete na nějakých narozeninách, oslavách, tak prostě u nás se vždycky řešil sport, ať to byl fotbal, hokej, prostě cokoliv. Jo. Takže to si myslím, že ta rodina je dobrá a ty děti to strašně vnímají. Jo. Takže za mě určitě. Tak já tady doplním, za mě určitě má velkou roli ten rodič, hlavně pozitivní, bohužel někdy i negativní, od tomu určitě tady dojdeme a já si myslím, že prostě ten bez toho rodiče, který se de facto, když to řeknu, obětuje tomu sportu, obětuje se těm dětem, tak bez toho to dneska nejde. A občas ty děti potřebují postrčit, občas potřebují se vypovídat. Jo? A to si myslím, že prostě pokud to dítě má zájem, nebo poznáme, že má zájem o ten sport, když chce o tom mluvit samo, komunikuje, prostě říká pozitivní i negativní prostě věci z tréninku, ze zápasu a proto tady ten rodič by měl být, aby mu naslouchal. Jo? Nebejt nějaký diktátor, ale prostě opravdu ten posluchač a aby dokázal to dítě vnímat a to je prostě pro mě hrozně důležitý to, ta role toho rodiče. Pane Zbyňku, dá se vychovat hokejista bez té velké podpory rodiny? Já myslím, že asi ne dneska, protože u toho hokeje to není fotbal, kde jsou trenýrky a tenisky, ale hokej je těžká výzbroj a v začátku, když ten rodič toho kluka nepřiveze, tak ten kluk nemá šanci, čili ta podpora už od toho útlýho věku, kdy ty hráči nemají si kam tu výzbroj dát, jak jsou starší, mají kabiny, tady je rodič musí, nebo teta, prarodič přivést, tak mu musí pomoct už v tom začátku, bez toho to nejde. Naprosto souhlasím, co tady bylo řečeno a ještě bych to doplnil, že nejsem přítel minulého režimu, zaplet pán Bůh, že je to pryč, ale dneska jsou ty příspěvky hrozně velký, budu mluvit za Prahu. Tam u těch malých třeba do 4. třídy nějak to ještě jde, ale taky už ne. Ale kolem 2000 je měsíční příspěvek v Praze. Teď tomu připočtěte výzbroj, broušení bruslí, doprava, všechny ty věci k tomu, tak to je hodně náročný, čili myslím, že tato situace se musí vzít dneska v úvahu. Vy jste to otevřel hned na začátku. Hokej má pověst poměrně drahého sportu. Dá se nějak vyčíslit, kolik třeba stojí první rok pro dítě na hokej? Máte i vy jako otcové povědomí, jak to je teď? Já co můžu říct za sebe a Robert mě určitě tady podpoří, nebo já ho říkám, hodně se to, často se o tom jakoby bavíme. Jednak jsem jakoby šéfem klubu Věžďáře, kdy máme, což nechci to zaklepat, nebo chci to zaklepat na dřevo, máme v posledních dobách se nám daří dělat dobře nábor. Jo. A to si myslím, že je strašně důležitý pro ten chod toho oddílu. A nábor máme, teďka máme do letoška jsme měli prostě zdarma, ale prostě problém je v tom, že
za mě jsou ty rodiče líní. Ty děti odjít prostě na ty zimáky, jo. To máte to samý. Na každý jakýkoliv sport prostě s ním musíte jít. A jde o to, aby si ty prostě rodiče udělali čas. U nás třeba máme, za to musím pochválit svaz, že rozdal spoustu setů i k nám dorazí do oddílu. Prostě ty mládežníci mají, když s tím hokejem začínají, tak prostě mají sety zadarmo. Takže tam jde o to, o ty rodiče, jen ty děti přivést na ten nábor. Dneska máte takový počasí, klima, dneska na Vysočině poslední 14 dní, 3 dny se dalo brusit na rybníkách, jinak to prostě nebylo. Takže musíte, jestli chcete se naučit třeba aspoň brusit, tak musíte na ten nábor přijít. A to je, za mě to je největší problém rodičů, protože tady nejde ani tak o peníze. Ty peníze v tým, si myslím, v tým začátku nehrají vůbec žádnou roli, protože ty sety může dostat zadarmo, dneska vám stačí obyčejný brusle, který koupíte nějakým bazaru a rukavice a helmu klidně cyklistickou, ale jde o to, aby ten rodič toho děti chtěl naučit bruslit. Jo. Takže za mě to v tým začátku to vůbec není žádný o financích, tam je o té lenosti těch rodičů, že prostě třeba ty nábory jsou někdy v sobotu dopoledne v 9 hodin a ty lidi o víkendu prostě. A vracím se k tomu, co jsem říkal na začátku. Prostě je to o té rodině. My jsme na ten zimák chodili každý druhý den, prostě, i když jsme třeba nehráli, jo, ještě. Takže je to o té rodině, si myslím, a ty finanční prostředky si myslím, nejsou tak velký potřeba. Takže na ten začátek. Takže na začátku i ta podpora od svazu třeba je do té výbavy, že vlastně ano, pro ty rodiče to znamená spíš ty měsíční příspěvky, pokud tomu tak správně rozumím. No u toho náboru ty příspěvky nejsou vůbec. My no ale třeba, pak, když začnou chodit pravidelně. Tak, když začnou pravidelně chodit, tak už samozřejmě, tak už se to nějak stupně. Tak my u těch, toho náboru máme zadarmo, přípravku máme třeba za 1000. Měsíčně? Ne. Na rok. Tak to není moc. jo, tak říkám, my u nás maximální částka třeba věžďáře máme ty starší žáci, to je největší vlastně ty jsou vlastně nejvíc na ledě a tam platí 10 tisíc za rok, jo, takže to není ještě zas, když bych to řekl za sebe, říkám, nemůžu srovnávat Prahu a Žďára, ale u nás si myslím, že to je dostupný sport jakýkoliv prostě jiný. Jo. Samozřejmě florbal nebo tyhle ty sporty jednodušší takový, tak si myslím, že to má ještě lacnější, ale u nás za mě to prostě podle mě o financích tady tak není v té mládežnické kategorii. Mm-hmm. Každopádně teda s postupem času ty náklady na dítě určitě rostou. Postupem času, jo, ale to máte, když to řeknu ve všech sportech, to se můžete podat na tenis a jakýkoliv prostě sport, jo. Teď mluvíte o náboru, v kolika letech si myslíte, že je ideální, aby dítě s hokejem začalo? Já si myslím, že není tak o hokej, tam jde o to dítě naučit se hejbat prostě všestranně, ono jde o fotbal, o basket, o obratnostní věci dělat, prostě prolejzačky, gymnastiku, o tom to je. Tam na ten nábor si myslím, že ty rodiče měli jít, aby to dítě naučili bruslit, pokud nejsou ty možnosti, jak jsou na rybníku, tak a potom to dítě se třeba rozmyslí, nebo ten rodič by měl vycítit, jestli vidí, že to dítě má prostě zájem, jak říkal Robert, že prostě se o tým s ním bavit. A potom vidíte, jestli ten kluk vám ráno už klepe v pátek večer, říká sobotu na nábor, a nebo natahuje, že tam nechce. Jo. Tak to je potom. Roberte, v kolika letech vy jste své děti přivedl k hokeji? Já to měl trošku jinak. Kluci de facto, ani já jsem je nestihl oslovit. A protože jsem hokej hrál já sám a kluci vlastně chodili na moje zápasy, tak vlastně ten starší Ondra přišel ve 3 letech, že by chtěl taky hrát hokej. My, protože jsme na malém městě, tak byla možnost prostě chodit na led kdykoliv. Tam ten problém nebyl, takže jsme chodili na led prostě jako na hřiště, kluci si tam lezli po 4. Stavili si tam sněhuláky z naškrbaného sněhu, s pukama si hráli prostě a fakt jako na tom ledě byli, řeknu, o 3 let, ale opravdu formou, jak když jsme byli někde za barákem na hřišti a tady to, ale začali de facto začali trénovat organizovaně přelom 5-6 let, vlastně, kdy začali chodit do té přípravky. Takže se to jakoby kraje i s tou školní docházkou vlastně. Asi tak nějak. Já bych chtěl, jestli můžu, bych chtěl jenom zareagovat, co se týká těch financí, jo. Já si myslím, že už to tady bylo naznačené, že ten hokej není tak drahý sport, jak se říká. Jo. Už to tady bylo řečeno, svaz vlastně dodává sety do všech klubů. Ten set obsahuje vlastně úplně komplet celou výstroj i s bruslema. Jo, takže
ten prvotní náklad těch rodičů je nula, záleží na tom, jak mají nastavený v klubu, co se týká těch příspěvků, jak už tady bylo řečeno, přípravka, první, druhá třída. V podstatě ta výstroj vydrží těm dětem cirka do nějaký třetí třídy, řekněme. Jo? Pak postupně, nebo jak to chodí v některých klubech, postupně prostě rodič koupí rukavice, tyhle ty rukavice odezdá, že nevynaloží náklady na celou tu výstroj najednou, ale prostě postupně jednou koupí rukavice, babička s dědečkem k narozeninám, jak to bylo vždycky u nás, koupili dětem náloketníky, protože ti z toho měli radost, ty náloketníky se buď předali dál, nebo teď se odevzdají, jo, takže to není to prostě celkově jakoby náročná, jednorázová jako finanční částka, ale prostě dá se prostě postupnýma kručkama. Jo, samozřejmě, když jsou starší, tak ta výstroj, kalhoty, vesta, tady ty věci vydrží 2-3 roky, prostě si myslím, že vydrží. Náklady jsou roční na brusle, které ale taky nejsou, není to žádná přemrštěná částka. A co se týká jakoby těch příspěvků, tak Praha v tomhle tom asi bude trošku specifická. Nevím, jak to chodí třeba úplně ve všech klubech v republice, ale myslím si, že ty náklady se nepohybujou ročně v takové velké výši. Já si myslím, že se budeme pohybovat někde je to 6 tisíc, někde to je 10 tisíc roční příspěvky. Jo. To si myslím, že za ten kroužek, který to dítě bude dělat jakýkoliv, tak ty peníze vynaloží stejný. Dá se teda říct, že je to furt taková nějaký mýtus hokeje, že je to tak drahý sport, že vlastně i rodiče si můžou nemusí vlastně na začátek, když nevědí, jestli to dítě ten hokej chytne, tak nemusí tolik investovat vlastně, až když vidí, jestli to dítě opravdu má ten sport zájem, tak teprve čekají ty větší investice. Neinvestují vlastně v podstatě nic. Jo. Já si myslím, že těch výstrojů každý rok se dodávají, takže těch výstrojů je relativně dost. Myslím si, že ty počáteční náklady nebudou vůbec velký, jo, a pak vlastně, když to řeknu tak, jak to cítím, když pak budete mít dítě, který vidíte, že prostě ten sport ho zaujal, tak uděláte pro něj cokoliv, jo, abyste ho to u toho udržel a prostě jste sám šťastný toho, že to dítě něco dělá, co ho prostě baví, jo. Já si myslím, že ten hokej byl negativně, nebo co se týká těch financí, byl negativně vyhodnocen kolikrát v novinách, kde někdo tam si dal záležet a nahlásil cenu výstroje v maximálních výši. Jo? A říkám to dneska, prostě dá se pořídit věci za normální cenu a kvalitní. Jo? Takže si myslím, že tohleto nám trošku jakoby nedodalo, že prostě opravdu tam vyjeli maximální ceny výstroje a pak samozřejmě ta částka vyšplhá úplně do jiných dimenzí, než opravdu je. Pane Zavadile, vám prošlo rukama poměrně mnoho dětí různých generací. Jaká je jejich sportovní připravenost v té době, kdy přichází do těch přípravek, třeba ještě, myslím, než jdou vůbec do té školy? Jak na tom jsou sportovně, když přijdou už do té přípravky? Je čím dál horší. Dneska tělocvik neexistuje. Na plácky nechodějí. Plácky jsou dneska, ale nechodějí. Jsou na počítačích. A tohle není problém jenom teda hokeje. To je i problém fotbalu a dalších sportů. Ještě bych doplnil to, co tady bylo řečeno. Tak hokej není nejdražší, není nejlevnější. Jsou dražší sporty. A k tomu do té čtvrté třídy svaz dává nějaké věci. Výzbroj i jsou hráči, myslím, jestli to nezměnili, jsou volný, že dřív výchovný se platilo od druhé třídy, hned tam přijde hráč registrovaný a hned má svou hodnotu. Tak to se odbouralo, že to do čtvrté třídy může jít kam chce. Což je taky, bych řekl, na jednu stranu dobrý. Na druhou stranu dobrý není, že když hráče vychová Kadaň nebo vychová Žďár, teď mají hrozně lidí, dneska je 5 nebo 6, jak máte, že jo, to je hrozně na naše poměry. No a nedostaní za ty hráče hrozný částky malý, to dostanou ty kluby, které je pak prodávají, to samé je Kadaň a tyhle malý kluby by z toho žili. A ty, já nevím, jak jsou dneska ty dotace, ale podle mě jsou malí a když to srovnávám, co teda bylo dřív, tak dneska ty kluby dostávají hrozně malý částky na ten provoz. Teď musíte to rozdělit, Praha je specifická.
Praze dneska už není skoro veřejný bruslení. Ty kluci se to nemají kde naučit, to bruslení. Zimy nejsou, to teď byla teda zima, já nevím, 10 dní. No, tak se chodí ráno, různě jezdí se. Teď třeba v této těžké situaci. I jezdějí do Polska nebo do Rakouska, tam je to povolený, tak jezdějí, nic neporušujou a jezdějí. A chtěl bych říct, ta Praha je opravdu ve všem specifická, čili tady ty příspěvky, já vím, já byl celý život ve Slávě a pak jsem byl v Letňanech. Tam jsme vyprodukovali tenkrát dost hráčů, já to spočítal Letňanama, ty se založili v roce 2002, a ten produkt těch hráčů do 16, tak za tak krátkou dobu působení toho oddílu 40 hráčů prošlo Letňanama, který prošli naší 16. Když dá Sparta Slávy dohromady a vynásobějí to dvouma, tak to nedají dohromady. A ty kluci byli do starších žáků třeba. Jo. A už tenkrát jsme se tam nastavili příspěvky 2000 u těch 5., 6., 7. třídy, že ten oddíl by nemohl fungovat. Dostal nějaký grant, ale aby dostal peníze od svazu, potažmo od státu, tak to nedostane, čili to mají hrozně těžký, tak je to. Ono souvisí všechno se vším. Sponzoři, teď jsou sponzoři, jsou různý granty a tak dále a tak dále. Pak jsou taky věci, že tam dají nějaký tátové, nějaký prostředky, což je pak většinou nepříjemný. Někdy příjemný, někdy nepříjemný. To už jsme u toho financování sportu, který by se určitě dalo rozebrat ještě v nějakým dalším samostatným podcastu. No, to jsme odbočili teda. Pokud bych se měl... A k tomu, dřív se dělal výběr, ale dneska se dělá sběr, dneska se dělá, já nevím, jak je to kde jinde, ale to opravdu sporty, ty levnější, fotbal, to nám vzali jiný, je to levnější, má to ve škole. Tady se musí za ledem cestování, čili těch kluků je pořád míň a míň a určitě rodiče nejsou takový, jako to bylo dřív. Tak třeba tomu klukovi na to dá peníze, ale už ho tam nepřiveze. To, co tady bylo řešeno, je naprosto pravda. Kdybych se měla vrátit k té sportovní vybavenosti dětí, co třeba dětem, myslím, ještě než jdou do toho hokeje, než třeba se začnou učit bruslet nebo trénovat opravdu jako na hokej. Co třeba dětem nejvíc chybí ohledně té pohybové výchovy oproti třeba dětem před 20 lety? No, ta všestrannost, takhle, jak jsem pomáhal, teď tady pomáhám těch Říčanech, tak se říkalo, že venkovská mládež je šikovnější než ta pražská. Chyb vám dneska neudělá skoro nikdo. To je to, o čem mluvil pane Čas, že ty kluci by měli být všestranně, ať běhá, skáče a pak to má lehčí taky na těch bruslích. Ale ty doopravdy přijdou otylí, přijdou. Doopravdy tam je třetina otylých. Schyb neudělají. To jsou výjimky, když v 7 letech tam udělá kluk 2-3 schyby. Kotrmelec dopředu ještě dozadu, to myslí, že je nějaký cizí slovo. Švihadlo, to dřív uměli, dneska doopravdy, já viděl, že se i zranějí, že se švihli do obliče. A tak takhle to je a nevím, jestli to bude trochu lepší. Robert, tak chcete k tomu něco doplnit? Ne, tady to je úplně správně řečeno, to je pravda, jako mi neskutečná. My potřebujeme prostě ten hokej je tak specifický díky tomu, že vlastně se musí učit bruslit, což vlastně od pána Boha není dáno, že jo, jako běh klasický nebo chůze. A my potřebujeme tomu, aby se ty děti naučili bruslit, tak je potřebujeme prostě pohybově zdatný. Jo, a dneska opravdu tam přijdou, chodí nám tam roboti, jo. Ty děti prostě nemají základní pohybové dovednosti. A to je vlastně dneska jakoby problém, který my se snažíme na tom svazu jako regionální trenéři řešit, že prostě se snažíme těm trenérům jako vnuknout myšlenku, že bohužel nemáme rozhýbaný od rodičů, nemáme děti rozhýbaný ze školy, z tělocviku, tak je musíme rozhýbat my. Jo, stojí nás to daleko víc času, daleko víc úsilí, ale bohužel bez tohohle nejsme schopni jakoby se posunout někam dál. Jo, to si myslím, že je takový základní problém. My opravdu
držel jsem to, když jsme se tady o tom bavili, my dřív prostě jsme měli tréninky místo školy, prostě bylo to spojené a odpoledne jsme kolikrát měli čas na jiné aktivity. Chodit, všichni jsme hráli fotbal, ty, co hráli hokej, všichni hráli fotbal, jo, někteří hráli tenis, prostě nebylo to dřív ani tak finančně náročný, ale prostě ten čas odpoledne byl, jo, dneska prostě to není. Když vám tam ale to dítě přijde a máte 3 tréninky týdně, tak co se vlastně dá udělat s takhle pohybově zanedbanými dětmi? Je na to vůbec dost času? Takhle, my se bavíme 3 hodiny týdně o ledu. Jo. My bohužel dneska potřebujeme k tomu tělocvičně, potřebujeme hřiště a my nemůžeme dělat všechny tréninky jenom na ledě. My prostě si potřebujeme ty děti opravdu rozpohybovat. Jo. Takže to je to, co my chceme, prostě ten off-ice mít, aby prostě ty děti se naučili běhat. My dneska učíme běhat, jo. To, které je vlastně přirozený, tak dneska, když se podíváte na některé děti, tak nejsou schopní prostě běžet tak, jak by se mělo, jo. A to je prostě jedna z druhou. Byly tady ty kotrmelce, základní gymnastika, to ty děti dneska vůbec nemají. A bohužel tohleto my dneska jako trenéři musíme suplovat. A bez toho, to je jeden ze základních kamenů, bez kterého my se nedokážeme pohnout dál a nedokážeme prostě se pokusit přiblížit někam k té špičce, tam, kde jsme dřív bývávali. Já jestli můžu, tak já to plně podpořím. Jo? Řeknu tady, pan Zavadil je starší generace a v té době ty borci hrávali za národák fotbal, hokej. Jo. Dneska, když vám řeknu, že se tady o tým bavíme a já jsem ještě teď ta střední už mě je přes 50, tak já jsem taky dělal 3-4 sporty na úrovni, jo, a dneska si jsem schopný zahrát 5-6 nejpopulárnějších sportů a zahrát si a dobře se je zahrát a udělat si, jak se říká, tu žízeň na to pivko, a to je to, čemu děčím za ten sport. Jo. Dal mi nějaký ten naturel, nějakou tu zodpovědnost či manšaftu kolektivu, do kterého jsem musel chodit. Jo. A ten zlatý věk motoriky, ten máte do nějakých 12 let a tam je prostě opravdu důležité, aby ty děti byly všestranné, aby se prali v ožíněnkách, prostě skákali přes bedny. Jak my jsme lezli po stromech, kradli jsme jabka, tak oni dneska prostě, já vám řeknu příklad, já jsem šel, to je taková perlička, prostě asi před 2 rokama jsem šel po sídlišti a tam seděl kluk na basketbalovém míči a ten druhý stál nad ním a takhle koukal do telefonu a povedal, ty Franto, ještě musíme být 2 hodiny venku. Seděli před schodem, jo. A to je hrozný, no. Ale my jsme přišli ze školy, zahodili jsme kabely a mastili jsme fotbal, hokej, prostě benďák, vybišku s holkama. A to jsou ty moto hodiny, o čem mluvil Robert, prostě, jo, že za 3 hodiny, co uděláme za 3 hodiny? Právě. Nic. To je takový ten základ. Tam my teda už všichni dneska máme, i v těch přípravkách jsou prostě suchý přípravy, jak to bývávalo, že ty rodiči povídali, no já na hokej nechodím, víte co, ona začne chodit na ledě, jo, na suchou přípravu nechodíme. Ale my na ty suchý přípravy právě děláme tuhletu obratnost, jo, tuhletu agilitu prostě. Žádný drill v těch mládežníkách, tam jde o to prostě naučit kotrbelce, salta, hvězd. Teď spousta dětí neví půlku, co je rondo, nebo takovýhle ty věci. Oni ve škole se bojí, aby s ním se neudělali, tak jim dají florbalky a oni se tam děcka nějak s tou florbalku se neublíží, tak jo, a je to celkově, vemte si dneska, má sport zakázaný, máme zakázáno zpívat, sportovat, no tak ty děti mají, jsou 2 kila nad váhou, to bylo před půl rokem a já nevím, jak to bude v létě, no. Jo, takže tohle je základ té motoriky, prostě zlatý věk motoriky prostě. No na druhou stranu, teď je teda pandemická situace, doufáme, že je to spíš výjimečný stav a že už to brzo skončí, ale co by se dalo udělat, teda aby ty děti byly víc vybavenější, kde by se mělo začít, aby nechodili děti do tak pohybově zanedbané? Tak začít by se mělo, pardon, že do toho skočím, ale začít by se asi mělo u těch rodičů. To tady vidíme naproti sobě, jo, že jsou to lidi, kteří těm dětem dali možnost se pohybovat a sportovali s nima. Byla to pro ně naprosto přirozená součást života a trávení volného času a těšili se na to, že půjdou s tátama, s mámama ven, že jo, a vlastně jedno, jaký ten sport. A ve chvíli, kdy to dítě začne být rozpohybovaný a začne mu to jít, tak ho to pochopitelně začne i bavit. A abych to jenom shrnul, tak jsme chtěli trošku slepit i tu nálepku toho hokeje jako toho drahého sportu, což prostě nemusí zdaleka tak platit. A ty děti mají možnost si to vyzkoušet, na ten hokej jít, ale musí jim to umožnit ty rodiče, který těm dětem taky něco obětujou a věnují jim část toho svého času, který
Samozřejmě se snažíme občas věnovat jiným věcem, což je asi špatně. Že? Já bych chtěl tady na to zareagovat přesně tak, jako je ten hokej je drahý ne finančně, ale časově. A dneska hodně rodičů podniká a mně to přijde, jakoby, že si kolikrát udělají děti jenom z mody, nebo prostě, že to tak má být a oni místo toho, aby o víkendu, kdy třeba je volno, s nima vstali, šli s nima ven, prostě tady ty věci, tak je radši nechají, pustí jim video, pustí je k počítači a mají od nich klid, jo, od těch dětí. A bohužel tohle to je věc, kterou my nedokážeme ovlivnit, protože ty rodiče tak nějak fungují takovýmhle stylem a my se snažíme vlastně de facto ovlivňovat, až když je dokážeme dostat na ten zimní stadion a tam prostě takhle k ním mluvit, prostě, že opravdu ty děti je potřeba, aby nedělali jenom ten hokej, ale dělali daleko jiný sporty prostě a byli pohybově, byli prostě se dokázali hejbat. Jo, já to ještě jenom na tomhletom de facto vyrostli moji kluci. Jo. Já jsem s nima byl od malička jsme s nima chodili s manželkou ven, pořád jsme byli venku a kluci potom, když už dorůstali, já nevím, těch 6, začínali hrát hokej, tak už byli zvyklí běhat denně s hokejkama venku. Pomalu se na ně nabavovali kluci, kteří s nima chodili do té přípravky, i jiný děti za barákem, prostě já jsem tam kolikrát seděl, četl jsem si noviny, prostě nechal jenom jsem ohlídal a ty kluci si tam sami hráli. Oni se to potom naučili a pak prostě najednou vznikla parta 16 kluků plus minus a prostě byli denně za barákem. Skončil trénink na ledě po škole a oni zhodili tašky, my tady ještě chceme bejt a za zimákem prostě byl prostor, byl tam asfalt a ty kluci prostě šli a dvě, tři hodiny mydlili ještě za tým zimákem, prostě hráli fotbal, hodně hráli hokejbal, kluci ty nepustili doma hokejky ani, jako nepustili hokejky z ruky ani doma, ty jsme snad i spali, jako opravdu se do toho tak zbláznili, že měli výhodu to, že byli dva, že prostě jeden chytal, druhý si zkoušel věci a takhle se střídali, jo, ale prostě opravdu ty kluci byli naučený to, co jsme dělali my, protože já jsem to zažil a chtěl jsem, aby zažili i oni to samý a prostě se naučili chodit ven a pak to vyžadovali. To chodil žádný mráz, nebyl mráz, prostě uklouzali si tak, jak jsme to dělali my, uklouzali si sníh a šli prostě za ten barák a bylo to zase pro ně něco jiného, než to hrát na tom asfaltu, jak to hráli na sněhu. Jo? My jsme si dřív polivali hřiště, aby jsme měli led prostě a oni, říkám, tohle to jsme naučili a to si myslím, že je ten základ a dneska to i Ondra tady, když byl na tom bez frází, tak to tam řekl, že prostě on vyrost za barákem, nebo ten hokej, že se naučil hrát za barákem. A pro nás potom, pro mě jako trenéra bylo daleko jednodušší, že s těma dětma naučit je bruslit, brusili jsme a oni třeba tu práci s hokejkou a tady to měli naučenou zvenku. Zase pro nás prostě plus a to je to, co dneska ty děti nemají. Jeho příběh se taky jmenuje Poslední generace, kde on trefně říká, že oni jsou možná ta poslední generace, která zažila tohle z toho vyrůstání venku a tohle hraní si společně. Já bych na to je navázal, jo. Já řeknu příklad takový, ono v dnešní době to tak není, jak to bývalo dřív, protože já jsem třeba vyrůstal ze 4 dětí a my jsme se řezali doma, my jsme všechny v sportě dělali doma. Jo, dneska máte jedno, když někdo má tak hodně 2 děti a prostě taky je to zase tou populací ovlivněný. Ale musím potvrdit přesně to, co říká Robert. My jsme dělali všechno s dětskama a to bylo prostě, kde se naučil všechno. Že byla parta od 6 do 14 a tam jste se vyplifovali. My jsme se načekali za bránu, než nás zajít na fotbal. A zjistili, že do toho umíte kopnout, tak potom někdo chyběl, tak vás tam vzali a hrál jste třeba o 5 let se staršíma klukama. Ale prostě tam se naučil, že tomu nemůžete jít do těla. Četl jste hru nějakou takovouhle prostě dovednost a to vás všechno vlastně posouvalo dál. Jo? A jakýkoliv sport vám prostě rozšířil to obzor. A to dítě si potom vybere, že přece to děláte pro děti. Ne? Já tady průser je ten, který ty, jak se říká, ty peněžní, co mají finance, si myslí, že z něj udělají hokejistu, fotbalistu, že se tak rozhodli rodiče. A to je ten průser. Tam se musí rozhodnout ty děti. Vy ho musíte jen podpořit a dát mu tu šanci prostě, aby to šlo, aby se ten barák stavil od začátku, jo? Aby to zašlo na těch dovednostech, všestrannosti a pak čemu ten kluk inklinuje, tak potom potvrdíte, a Robert to řekl přesně, žijeme pro děti, takže pro ně uděláte první, poslední a když by ta finanční injekce ze začátku je opravdu minimální a potom, když vidíš, že ten kluk je šikovný, no tak klidně bych mu koupil kupačky za 10 tisíc nebo brusle za 10 tisíc, o tom to přece je. Jo. Já si myslím, že
taky to je o těch penězích, nemůžem být nějak, že bychom mohli rozhazovat. Já jsem chodil celý život, když jsem skončil s profesionálním sportem, tak jsem od 25 chodil do Kolbenky, jo, takže tam jsem si taky zas až takový extrémní peníze neviděl, takže jsem nemohl taky financovat. Ale prostě jde to, všechno jde. Když vidíte, že ty děti mají zájem, tak je prostě podpoříte. Jo. No a není to práce, kterou by udělal za ty rodiče někdo jiný. Jasně, jednoznačně. A pak tam musí být tyhle profíci trenéři, který je vedete na ten zimák a prostě ty vám řeknou, ano, když vidíte, tak se vám hned jinak pracuje, když ty kluci jsou prostě šikovní. Nezavadilé, setkáváte se na druhou stranu třeba i s hodně ambiciozními rodiči? No, to vám řekl pak, samozřejmě, ale tady je, byl jsem na fotbale, mluvil jsem s ředitelkou školy a ta mi řekla, že mají děti zakázaný kotrmelec. Proč? Rodiče řekli, že je to nebezpečný a řekla mi to ředitelka školy. Čili to je katastrofa, jaká je osnova toho tělocviku ve škole. Skončil Sokol a ta všestrannost, tak tady bylo, že to je základ. Já vám dám několik příkladů dřív, jak říkal pan Čas, Vlasta Bubník, fotbal, hokej za národní mužstvo, to samý Rys, Kladna. Drobný byl mistr světa na trávě, Wimbledon a v hokeji. Pak je komunisti zavřeli, že jo, dali jim 12 let, on ale útek. Tak, ale dál. A dneska ty kluci jedno, takhle chodějí otylí, neohrabaný, no hrozný. A v tom tréninkovém procesu hokejovým se to nedá dohnat, tohle, co je několik let zpátky. Ale chtěl bych říct, že v Ránu jsem měl od první třídy a v Rána bych hrál stejně dobře fotbal jako hokej. A dám další příklad, Pastrňák. Ten je tady červenec, srpen, ten jeden den začne, odpočívá, ale on odpočívá a chodí hrát s veteránama hokej, úterý, čtvrtek, potom jde hrát tenis a taky ještě k tomu jde hrát golf. A říkal mi, to už byl v Kanadě, a říkal mi, co děláte v sobotu, pozval mi na finále republiky hokejbal. Tak Pasta, fotbal, Láďa Šmicer, on s nima chodí, ten by hrál stejně dobře fotbal, jako hokej, tenis, výborně hraje. Čili jsou ještě hráči, který všestrannost, ta byla daná, dřív to šlo, byly ty sporty, byly jenom sezonní. Tak mohl hrát fotbal, pak hrál hokej. Jaro, podzim, to měl těžký, že ho chtěli tam i tam. Dneska je každý sport celoroční. Hokej už je taky celoroční, ale teď odbočím. A myslím, že malinko jsou na to názory různý, mládež odpočinou, mládež vůbec neodpočívá, že hokej je 20 let už celoroční sport. A u nás květen, duben, květen, červen, hokejisti nejsou na ledě. Jsou na to i názory, že ale ve světě, já vím, Milan Hiduk, Franta Musil, v Americe hrajou jarní liga, letní liga. U nás ty, kteří říkají, že ne, tak stejně chodí na letka, můžou, dojíždějí všude. Možná nevím, jak názor, ale vím, že i u trenérů se, to jsem odbočil teda tím, ale i u trenérů se říká, že by si měli odpočinout. A Messi mu, kdyby někdo vzal balón, no, tak se oběsí. Ne? No, Federer, kdyby měl 3 měsíce bez tenisové rakety, tak nevím, jak by hrál. Ale to jsem odbočil, ale je to trošku v té všestrannosti, ale my ty děti, oni chodí po schodech jak důchodci. A teď s nimi máte udělat sport. A teď těm, jak jsem se zeptala ty stížárostivý, tak tady vznikla jedna věc. Ty děti, je to všeobecní, ale jsou výjimky, nemají pokoru. Teď, jak jsou bohatý, s hodně bohatýma, ale jsou bohatý rozumný, jsou bohatý hrozně ctižádostivý, on vodí NHL, jak to hrajou, vidí jenom to nej, ale jaká ta práce předtím, zatím je, tak to nevidí. A teď využije všech možných prostředků, jo, těch je plno, no, záleží, jak ten trenér, který tomu podlehne, no, nepodlehne. Neříkám, že jsou všichni takový, ale ctižádostiví jsou. Některý, ty nevědí vůbec, o čem sport je a myslí, že když má peníze, sport se nedá ovlivnit trochu, jo, ale to se nedá zaplatit. Mě může dát jakýkoliv peníze a 100 metrů zaběhne za tolik a za tolik, tak to nezaběhne, ne, když není trénovaný, to prostě nejde. Ale tyhle věci jsou a jestli někdo říká, že to není, no tak to,
To pravda není. No. Může to znechutit i těm dětem? No znechutí to i v okolí, protože oni i ty děti se chovají, nejsou všichni takový, ale se chovají nadřazeně, jo, trošku. I od toho mládí, jo. Že si řekne, doma jsou peníze, já můžu všechno, jo. A vím i kluby, já to nebudu říkat, ale vím, že tam přijde a udělá tohle a tohle, zaplatí média a je to tak. Tak ten klub privilegia nemá, nemá, no. Ten trenér ho nevyhodí hned, že ten tam kolikrát překáží. Jo, takhle to je, takhle dalece. Máte s tím taky zkušenosti, Martine? Tak určitě se případy najdou, jo, ale já si myslím, že to je vždycky je to o tým trenérovi, prostě, jo. Tam je potřeba vždycky umět v pravý čas zasáhnout a toho kluka prostě srovnat, jo, protože je to strašně důležitý, protože je to kolektivní sport, jo, tam musí dodržovat kolektivní pravidla a o tom ten sport vlastně jakoby je, takže tam je důležitá role toho trenéra, aby prostě zasáhl na pravý místě. Jo, já chápu třeba, že když ten rodič se rozhodne, tak říkám, není problém, tak jim kopte nějaké vybavení, ale prostě nemá to nic společný s tým, že by měl mít nějakou protekci, že bude prostě hrát protěžovaný. Prostě tak by sport neměl fungovat a já to nikdy v životě tak nedělal. Prostě, jo. Já jsem trénoval, říkám, i vlastně Martina jsem trénoval, v klubu jsem měl, já jsem měl vlastně štěstí na lidi, jo, že měli jsme dobrýho mládežnického trenéra, já jsem tam byl vlastně jako asistent, měl jsem spíš tu pozici toho, že jsem vrcholový sport dělal jiný, hokej, ale prostě po této sportovní stránce jsem viděl, co to obnáší a ty lidi mě respektovali a jsem přesvědčený, nebo vím, že ten Martin to měl daleko těžší, jak ty ostatní, že musel dodržovat pravidla daleko víc. Jo. Takže o tom to bylo a proto to i ty ostatní rodiče respektovali, viděli to. A ve finále říkám, že z toho ty všichni ostatní děti by těžili, že tam byla prostě parta konkurence a ty rodiče v tomhle byli u nás třeba i důležitý, že prostě oni toho soba i tak respektovali, že prostě si nedovolili. Samozřejmě vždycky to tam přišlo, a proč hrantaje s Pepíkem a tamhle ten prostě první lajna, takový ty bodičkaři, co si hrají na ty body, ale to je právě práce toho trenéra, který to prostě musí umět ukoučovat. A to si myslím, že se nám v této pár kategoriích prostě podařilo. A o to bylo právě větší, protože ty někteří si myslí, že prostě chcou být mezi slipem a jednoduchý král, to je právě chyba. Vy musíte mít doma konkurence, abyste prostě vyšel za ten barák a tam jste nebyl ten slepej. Jo. Takže to je strašně důležité, ta konkurence, a tu si musíte utvořit i vy v tým klubu, to je strašně důležitý. Jo. Konkurence. Je u nás na mládežnických úrovních dostatečná konkurence? Ne. Za mě jednoznačně ne. Prostě tohle všechno si myslím, že je o té konkurenci, o soutěživosti a o tým nějakým naturelu. A prostě ono je to možná i daný trošku jakoby tým, co se děje teďka jakoby ve světě. Ale my jsme taky prostě bohužel národ, neříkám, že švejku, jak se prostě u nás jakoby říká, ale prostě to tak je, my se to zlehčujeme a my hledáme všechno možný, náš Franta je nejlepší, nebo nevím kdokoliv, ale prostě nikdo nezačínáme u sebe. To je strašně těžký právě začít u sebe. Jo. A to si spousta lidí prostě neuvědomuje a to si myslím, že je strašný základ. Jo. Já bych chtěl, to s tím souvisí, soutěživost a tak dále. 100% s vás zodpovídá za posledních 20 let, co udělal se soutěžema. To je naprostá tragédie. To ať si rozeberou, kdo to dělá, já ty lidi všechny znám, ale to nemá obdoby a proto jsme dneska na tom mezinárodním měřítku tak špatně, to s tím jasně souvisí. Ty soutěže jsou tak tragický, a chybí tam, ale to odbočím, chybí tam pak ještě soutěž pro 19, 20, 21, kdy ty kluci, když to naplňovala vojna, dneska ne, ale ty soutěže mládežnický měnějí to, v průběhu soutěže to měnějí to, snad hokej, kdyby hráli v Kongu, tak to neudělají, aby třetí, pátý, osmý se stoupil. No to jsou úplný tragédie a dovedli to tam, kde furt to měnějí. Devátou třídu jednou jo, jednou ne. Udělají akademie, teď to zase budou. Vždycky to trvá tři roky. No a v průběhu soutěže přece nemůžu změnit kritéria. No a o tom se jenom povídá, nic se s tím nedělá.
A to jsou ty největší problémy, je to ta třeba nekonzistence? Já bych řekl, že jeden z různých problémů, jako je ta tělesná připravenost, nepřipravenost těch dětí, plus to ty rodiče, že mají jiný zájmy a že ty děti k tomu nevedou, to je naprostá pravda, ale ty soutěže, ty žádný klub nevolivní, to nevolivní nikdo, to je... Já jsem právě myslela, jaký jsou největší problémy v těch soutěžích, co je tam jako nejvíc špatně. No, kdysi to tady, no, to bylo trochu tak jinak, ale má to mít, je přípravka, to jsme měli vynikající, jo. Tam se nemá, pak to jsme k metodice a tak dále, my jsme to rozváděli. Pak byla žákovská liga, pak byla dorostenecká liga staršího, mladšího, pak byli i junioři, ze začátku byli jenom starší, dorost, mladší, pak zase jsou dorost, junioři, ale teď to v průběhu soutěže měnějí. Teď vidíš do toho akademie, jo, teď dají kritéria, jaký by měli mít, to nikdo nedodržoval. Jo. Teď, to, já bych řekl, úplná tragédia, to je jeden z velikánských problémů. Jakoby ty se dlouho věnuješ právě hokej, myslíš, že ta nekonzistentnost právě, že to je ten hlavní problém, a co vlastně vadí těm klubům? Tak asi určitě jim to vadí, ale jak to řekl pan Zavadil, tak tomu vlastně není skoro co dodat, protože když se něco, kdybychom takhle měnili náš školní systém, tak jak by to asi vypadalo, že jo? Kdybychom měli jeden rok 7 tříd, druhý rok 9 tříd a tak dále, to úplně nejde a vlastně by mě zajímalo, jak to pánové řešili, že jo, se svýma klukama, aby tu konkurenci měli a aby měli jako možnost vlastně se posouvat vejš, protože to je to, co vás pak asi posune. Tak já si myslím, že základem vlastně toho, co my tady chceme, je vytvoření takzvané pyramidy. O ty se bavíme dlouho. Takže přípravka by měla být vlastně nejširší, co se týká počtu dětí a postupně, když to řeknu, ta mládežnická kategorie by měla běžet nějakým rovnoměrným způsobem a tahle ta pyramida prostě by se měla někde na čase, řeknu 15 let, by se měla začít zužovat. Tam by měla prostě přijít ten hlavní výběr, ta konkurence, vlastně ta největší část výběru. Jo? Ne sběru, ale výběru. To bohužel, a to všichni víme a všichni jsme si toho vědomi, že prostě soutěže dorostu a juniorky, prostě je tam hrozně týmů a ta konkurence tam není taková. My nemáme takový počty dětí na to, aby jsme mohli mít tolik klubů v nejvyšší soutěži. S tímhle tým budu souhlasit. To, že se mění soutěže mládežnický, jo? Když to řeknu do těch 15 let, řeknu po tu 8. třídu, ono to částečně souvisí, já říkám svůj prostě názor, souvisí s počtama dětí, kterými máme. Jo, já chápu to, že třeba Letňany jsou schopní dát dohromady 18-20 dětí v ročníku, jsou menší kluby, který, já třeba řeknu, třeba u nás v Kadani nejsme schopní takovýhle počty dosáhnout. Jo? A my nemůžeme, nejenom, že nedosáhneme takovýhle počtu, nemůžeme hrát jakoby degradující soutěž, ty děti měly by hrát vlastně stejnou. Jo? A když to řeknu, tahle ta vlastně věc nastala někdy 12-13 let zpátky, možná, že se začaly měnit soutěže, protože nám začaly neskutečně klesat počty dětí. Na tohleto vlastně i klubů, když to řeknu v té době před 10 lety, byly nějakých 100 klubů v republice. Jo? Díky tomu svaz zareagoval s tou akcí Pojď hrát hokej, kde vlastně se začaly ty děti znova jakoby nabírat. Bylo to, myslím, hodně pozitivní a dneska máme o 40%, asi o 40% daleko víc dětí než před tou dobou. Jo? Takže jenom chci tady poukázat, že prostě to měnění soutěží, každý na to kouká trošku jinak, koukají na to jinak pohled velkých klubů, kde prostě těch dětí mají relativně jakoby dostatek a můžou si v uvozovkách vybírat, ale pak jsou menší kluby a kde prostě i ty kluci vyrůstají, prostě jsou malí kluby, kde prostě ty hokejisti vždycky nějaký se najde ten hokejista a my nemůžeme říct, vy jste malý klub, vy nebudete hrát takovouhle soutěž s náma, že jo. Všichni chtějí hrát, prostě ty děti by měly hrát všichni jakoby stejnou soutěž. Samozřejmě někde potom, a to jsou dohady o tom, kdy to začíná zužovat, kdy prostě se, já nevím, stmelovat, zužovat ty kádry, nebo kdy začít tu konkurenci vytvářet, jo. Ale já třeba za sebe řeknu,
že za mě, když bude kluk na menším klubu, i když tam třeba řeknu, bude 10 dětí, tak se snažíme o to udržet tam ty kluky co nejdýl, protože v nich chceme vybudovat osobnost. Jestliže tam ten kluk vyrůstá, tak se snažíme třeba do těch 15 let v těch klukách vybudovat osobnost tak, aby prostě na něm to viselo, aby on musel vzít tu zodpovědnost za ten tým na sebe. Jo, když si myslím, že když tohle v 7. třídě toho kluka vezmeme a strčíme ho mezi dalších 15 takovýchhle hráčů, tak my jsme mohli mít do té doby jsme mohli mít dorostu 15 osobností, ale díky tomu, že jsme je třeba v 7. třídě dali dohromady, tak jich tam budeme mít třeba už jenom 4. Jo, a díky tomu brzkému sbírání těch dětí do těch velkých klubů si myslím, že my sami se připravujeme o ten velký záběr a vybudování těch osobností. Tak takhle naprosto tohle doplním, to je světový číslo už kolik let, že špičkoví hokejisti 80% je z malých oddílů. Jenom doplním to, co říkal pan Kaše, protože když tam mají podmínky normální a když tam mají takovýhle trenéry, tak je to jasný. Ten lepší ještě navíc, mají 3 pětky, víc to nebo málo, hraje, když je šikovný, přesilovky, oslabení a vyhraje se. Pak jsou ty žádostiví, kteří pospíchají do těch top klubů a tam hrajou 5., 6., 5. nebo je dají na hostování. Ale k tomu bych ještě doplnil to, že jak jsou ty ctižádostiví rodiče, tak ty říkají, ty soutěže tady nejsou, teď to slyší tam, teď tamhle, tohle. Oni jdou do ciziny, oni nevědějí, kam jdou. Ty, kteří jsou draftovaní, tak ty mají kam jít, protože ty kluby je chtějí, toužejí po nich a nejdou, předved nečas. Byl tady česká škola, kterou já ctím, uznávám, ale musí dostat šanci v těch 17, 18, aby trénoval s prvním manšaftem a pak dostal šanci, on hrál v první pětce, tady v prvním útoku s Kvapilem Seratem a byl mistr ligy a českou školou a dneska hraje výborně hraje NHL, to samý Hertl, tenkrát Růžička dával těm mladým šanci, Kaše to měli trochu těžší, protože pak v Chomutově už nedostávali od Růžičky jakou šanci, jako dostávali Hertl, Sobotka, Jaškina, tyhle ty, tak to souvisí i s tím. A pak tyhle, jak odcházejí, tak zeslabujou zase tu kvalitu tady těch našich soutěží, čili on je to hrozně těžký. A pak ty řeči, no tady je to takový, a on kolikrát jde a neví, kam jde, když to není ten špičkový, draftovaný, sledovaný hráč. No, já ty kluky znám od 12 let, to byly špičky jo, v těch našich soutěžích. No, já jenom k tomu vlastně bych řekl, že jsou dvě věci. Jo. Že jedna je to do nějakého toho věku, nevím, 14 let třeba, a pak dál, když se vlastně podívám na hráče, který byli v juniorské extralize za posledních 5 let, tak jako z těch špičkových hráčů té své kategorie tam, tak vlastně jako skoro nikdo z nich v té extralize není jako a nehraje tam žádnou klíčovou roli, jo. Takže já vidím ty hráče jako je Martin Čas, Ondřej Kaše, David Kaše, který prostě jsou opravdu velký nadprůměr a dostanou se třeba pak do toho seniorského hokeje, aspoň, ale oni to částečně přeskočí z mýho pohledu tu vlastně jakoby ten dorost a tu juniorku, která nemá úplně tu požadovanou kvalitu. A ještě jenom jedna věc k tomu, díval jsem se vlastně na ty drafty do Canadian Hockey League, juniorských soutěží vlastně kanadských a my tam máme nejvíc draftovaných hráčů, ale máme jich tam nejvíc draftovaných proto do těchto kategorií, protože ty Finové a ty Švédi a už vůbec Rusové zůstávají v těch svých zemích, protože tam mají ty podmínky prostě dobrý pro ten rozvoj. Takže ty kanadský týmy si vezmou ty Čechy, který tam jakoby celkem chtějí jít, protože věří, že se tam něco vypracuje. To není jako dobrá vizitka, že jo? Jo, přesně, jestli k tomu nemůžu, tak za mě jednoznačně. Když vám řeknu, já řeknu třeba příklad, co říkám, strašně rád poslouchám tyhle ty debaty a Jirka Hrdina, že jo, scout Dallasu, vám řekne, že přijde na dorostenskou extraligu a po první třetině odchází. Tak to je nějaká vizitka, prostě to je jasný, jestliže není na co koukat, prostě, tak je to problém. A tohle já musím schválit, říkám přesně to, co Robert, ta pyramida, ano, jasně, to je jednoznačný, ale prostě nemůžeme mít 20 klubů v extralize v juniorce. Prosím vás, to neexistuje, my nemusíme hrát, aby ty kluci hráli za chlapy, ale má být kvalitní juniorka, má tam být 14 manšaftů maximálně.
A když jich tam máme 20, tak z těch 6 manšaftů, ty kluci z té první lajny se ještě rozmělní, vytlačí tam někoho, ta konkurence bude a bude to, budou to zápasy jak víno. Jo? Ale o té konkurence to prostě je. A když řeknu, neodcháze z těch malých klubů, tak to je přesně, říkal pan Zavadil, ten klub tam hraje, my jsme hráli sobota, neděle, žákovskou ligu na 10 lidí. Ty kluci se prostě vyhráli, byli to potom ty lídři a potom šli do těch velkých klubů a hlavně ještě nespěchali. Já jsem taky mohl řeknout příklad, jak tady ty kluby mají nějaký svoje skauty, ty čestí a chodili, obcházeli v 6. třídě, 7. 8. a říkám, proč by já bych tam chodil, já potřebuji kluka, aby byl doma, já si s ním můžu udělat, co chci, na ten zimák, na trénink, přijdem každý den, trénujeme stejně, ve finále jsme si vybojovali extraligu, hrajeme stejnou soutěž, jako ty ostatní kluby tady Kometa, tak proč bych já chodil mladším dorostu, jo? Takže já jsem šel, až jsem vlastně neměli potom soutěž, jo? My jsme měli vlastně mladší dorost, tak ten jsme si vybojovali, tak ho kluci hráli a potom jsme šli až do toho staršího dorostu, jo? Nebo po Vánocích vlastně, když byl vlastně druhoročák, jo? Takže to si myslím, že je strašně důležité, aby ty lidi prostě nespěchali, ty rodiče nespěchali s tím, aby toho kluka nechali prostě vyzrát a vlastně nevím, kde se může tomu klukovi dařit lepší než doma u maminky, když máte komplet zázemí ze vším všude prostě. Jo. A druhá věc je ta, že my dneska ty děcka opravdu zmazlujeme. Já vidím, prostě my jsme na vesnici, tam ať chápu, že dřív ty auta tolik nejezdili, ale ten žďár prostě to je furt taky skoro vesnice. A tam přijedou lidi na zimák autem, odvezou autem. Proč nemám dneska kola? Jo, pěšky můžou dojít. My ty děti prostě furt z nich děláme, jo. My jim furt nějak ustupujeme, furt jim nějak dopřáváme něco. Jo. Ty děti nejsou samostatní. Jo. Ale na druhou stranu dokážete pochopit teda rodiče, kteří se jako rozhodnou s tím svým dítětem jít tou zahraniční cestou, i třeba kvůli tomu, že to dítě tam jako bez pochyby může získat tu samostatnost. Jo, že třeba nepřipadá tady dostatečná konkurence. Chápu, každý to má stejně, ale říkám, to dneska máte spoustu rodičů, který prostě ty děcka vozí jak medvědy vystavovat prostě z jednoho klubu do druhého a s tím to souvisí, co říkám, prostě oni nezačínají u sebe, tam je špatný trenér, tak jdu tam a oni se nekoukají. Dneska všude Evropa, sever, tam je pan učitel někdo, pan trenér někdo. U nás tahle ta morálka a začneme my u těch rodičů, jo, jestliže někdo říká, že paní učitelka prostě, neříkám, co je, a není to není to pozitivní, tak co ten žák si o to myslí, nebo co ten kluk si myslí, to je samé o těch trenérek, jestli prostě ty rodiče trošku hází klacky, nezačínají u sebe, místo, co by řekl, poslouchej, co má dělat trenér, jo, co ti říkal trenér, a potom, jak říkal Robert, se s tím klukem prostě bavit, poslechnout si ho, bavit se, ale vy musíte být první, který podpoříte trenéra. Jinak ten kluk ztratí respekt a je to o ničem. Robert. Já bych chtěl tady na to reagovat. Je to tady to odchod, budeme se bavit odchod hráčů 15, 16, 17 let do zahraničí. Je to hrozně individuální. Já nevím, Martin, možná mi to, jestli to zaregistroval, vlastně když se jednalo o tom, jestli kluci budou draftovaní, nebudou draftovaní, tak proběhlo hromadu jednání vlastně s těma scoutama. A jeden z prvních bodů otázky bylo, jestli je rodina kompletní nebo není kompletní. A oni podle toho prostě, a o tom jsme se bavili, taky už jsem se o tom bavil, že těžko se bude odcházet klukovi v 15 letech z kompletní rodiny, který prostě je fixovaný na tu rodinu, ať prostě ta rodina funguje, tak je pro něj daleko horší, složitější se jakoby adaptovat v tom cizím světě, protože má doma to zázemí. Já to jakoby neodsud, já si myslím, že to je dobrá věc. Že má prostě ten, jak jsme říkáme, ten full service od té maminky, od toho tatínka. Jo, není to rozmazlování, ale prostě nemusí se starat o jiné věci, stará se de facto jenom o školu a o ten hokej, jo. Zase jsou kluci, třeba řeknu jako Pasta, který prostě to zvládnul, nebo v Kuba Vrána, který vlastně odešli v těch 15, 16, odešli do toho Švédska a prostě zvládli to, ale prostě na to mají povahu, jo. Prostě ty kluci na tohle to musí být připravený a je to opravdu individuální a mělo by se o tomhle tom jednat, jestli vlastně opravdu ten kluk je schopný prostě jít do toho zahraničí a zvládnout to, a nebo prostě jít tou cestou jakoby domácích soutěží. Já si myslím, že ani jedna cesta dneska nedokáže, nevěřím tomu, že dneska někdo dokáže říct, že cesta přes zahraničí je lepší než přes domácí cesta.
Jo, vždycky prostě jsou hráči, kteří šli před zahraničí a hráli, jsou hráči, kteří šli před zahraničí a skončili. A to samé je ta domácí cesta. Jo? Takže prostě je to, tohleto si myslím, že je hrozně individuální. A by se zvýšila ta konkurence, shodnete se na tom, že by to chtělo zúžit ty soutěže od toho, dejme tomu, tom juniorském věku třeba? Jednoznačně, za mě jednoznačně. To říkám já bych to už viděl, ono je celkově, já už bych to dal od chlapů. Když dneska říkáme, že prostě tady máme cizince, proč tady máme cizince? Vemte si Švýcaři. Proč tam hrál? Proč tam hrál Kubalík? No protože byl do desítky v bodování, nebo byl, vyhrál bodování. Proč tam hrajou ty kluci dneska, jako je Červenka? Protože jsou to top hráči. Ale my dneska u nás v republice máme, nechci říct ani průměrný hráče. Samozřejmě máme tady v Kometě Miller, to je bomba. To je pan hráč. Ale pak tady máme hráče, kteří jdou třetí, čtvrtou lajnu. Proč je tady máme? To je úplně za mě, to je mimo mísu. To nejsem schopen pochopit. Jo? A pak bude i ta konkurence. Ale uděláme i konkurence na tým trenérským postu. Že dneska máte tolik klubů v extralize. Dřív to bývávalo, když pan Zavadil vám to potvrdí tady, bylo 12 klubů v extralize a z 300 byly slovenský nebo 4. Jo? Trenčín, Bratislava, Košice. A nikdo nemusel chodit, nikdo nebyl v zahraničí. Jo, všichni hráli tady a tyhle ty frajeři, který, co dneska vyhráli, nebo co vyhráli v té minulosti to Nagano, tak ty se přes tyhle ty všechny prosadili. Dneska máme spoustu lidí v Kanadě, v Americe a tady. Takže tohle je za mě strašně důležitý. Si myslím, že by to mělo být ořezaný z tohohle z toho a ty kluci by neměli hrát chlapy. Martin měl kliku, jak říkáte, já jsem říkal, měl jsem štěstí na lidi, že Libor Zábranský prošel tím mládežnickým trénováním, takže my jsme hráli proti Kometě, takže oni 2-3 roky ho prostě viděli, takže se prostě rozhodl, něco v něm viděl, tak ho koupil. Tu šanci mu dal. To je za mě strašně důležitý, protože pokud tomu kluci nedáte šanci a nebude hrát v těch pozicích, co je, kdyby ho hrál ve čtvrtý lajně a ať se tam s někým sráží, tak to se nebude srážit v životě ještě. Jo? To... Takže o tom to je, vy ho musíte vsadit do té pozice, co on hraje. A jestliže to je kluk do první, druhý lajny na přeslovky, tak ho musíte posadit i v tým dospělým hokej, i když je mladý. A nebo ho tam nedávat. Jo? A proto by měly být zúžená juniorka, říkám já, 12 mančaftů nebo 14 mančaftů juniorce. Budete tam mít konkurenci a ty kluci nebudou odcházet. Protože jinak ta konkurence prostě není. Když to řeknu takhle, zápas... polovička mančovta, musí být vždycky ta pyramida, co říkal Robert, i v té extralize prostě to musí být tak. Musí být krajský přebory, liga a pak musí být extraliga. Kdo má z krajských přeborů navíc, tak ať jde z těch menších klubů k nám do Žďáru, do toho středního klubu. Kdo přeleze přes Žďár, zase vyčnívá, tak ať jde do těch Pardubic, do Komety, do Jihlavy, kamkoliv. To by mělo být z toho. Jo? A ty soutěže musí být udělané, takže prostě je to o soutěži. První postupuje, poslední padá. Baráže, ať hrajou ten, třeba ten předposlední, to bych pochopil. Ale prostě soutěž je soutěž. Postupuje, sestupuje, hotovo. A jestli má akademie, to je problém té akademie, proč padá, jestliže má akademie, se tam porazí Přerov nebo někdo jiný. Takhle bych to viděl já. Sportovní cestou. Sportovní, jednoznačně. No, soutěživost a sportovní cestou. Já bych to doplnil, není to přesné číslo, ale my máme základnu hokejovou asi 20 tisíc. No, jo, ne, já z toho dělal zkoušku na fakultě, ale ono se to mění. Jo. Když jsem to říkal Bukačovi, tak Bukač říkal, ne, to není to, to je daleko nižší, ale dejme tomu 20. Teď si představte, že my máme dneska 300 až 350 hráčů. NHL, KHL, Švýcarsko, tak to máme venku. A teď, jak říkal pane Čas, tak máme dneska 14 účastníků, největší kvalitu to mělo, když to bylo 12, a 3 Slováci a nikdo venku. Víte, co bylo za kvalitu? Dneska, ještě do toho teda ten covid, ale my máme 14 účastníků, nikdo nesestupuje z druhé soutěže. Víte, co to je za katastrofu? Jaká soutěživost? Čili ty hráči, plno jejich venku, a to chci doplnit tohle, že ty mladí odcházejí, ale ne ty top, ty taky. Když jim dajte někdo přesvědčí ho, dí, bylo by to lepší, ale některý odcházejí, nemají na to. Ty na to nemají.
a jdou tam, to utíkají před realitou, nemám na to, je mi ubližováno, nároďák za Plecíno, ten zná, ono to tak úplně není, trochu něco tam je někdy, ale to tak není. Ty, kteří to umějí, Vrána s Pastrňákem, kdyby zůstali tady, tak v 17. ten hrál za Třinec, Pasta a Jakub hrál za Slávy, to by tak bylo. A ještě k tomu Marián Jelínek, ten řekl jednu věc, u té mládeže se v 15 letech tak rozhoduje, jestli k tomu je nebo není. A my do těch 15 nějak držíme do 13, no tak s tím světem, jak se jezdí ty výběry. Ale pak místo, aby my jsme tomu dali všechno, tak se to rozplývá a je v tom i ten odchod těch soutěže. To jedno navazuje s druhým. Pak ty kluci 18-letí dneska nemají soutěž, ty nemají kde hrát. Ty nemají kde hrát, 19, 20, 21 hraje 3 střídání v první třetině a nehraje. A to potkalo i ty dobrý, to potkalo Zachu, to potkalo Teplýho, to potkalo Janíka, to potká skoro všechny, hodně hráčů. Jo? Čili to bych řekl, že je hrozně velký problém a navazuje to tady, co říkal pane Čas. Na druhou stranu, asi bychom neměli nikomu bránit, že jo? Aby mohl si vyjet za zkušenost, kam chce, naučí se jazyk, naučí se samostatnosti. To myslím, že pro toho hráče může mít taky velkou přidanou hodnotu nad rámec třeba toho hokeje. Máte naprosto pravdu, ale já mluvím o hokeji, naučí se samostatnosti. On tady nemá podmínky, ale tam si vaří. Rodiče jsou nadšený, vaří si, uklízí, tady sedí jak... Tady... No jako Becka. Jde tady o vozej všude, má servis. Tam jde a rodiče jsou rádi, hokej moc nepronikne. Některý jo, ale některý ale naučí se samostatnosti, jazyk a tak dále. Teď je otázka školy. Většina těch kluků školu neudělá, ale jsou takový, který i udělají. Ten Krutil teď udělal, to je taky výjimka, česká škola, hodně zradění. Teď podepsal včera smlouvu, že má aby maturovat letos. Tak to je taky otázka, o tom jsme nemluvili, jestli vzdělání, jo, ne. Tam já mám názor povolit, jo, protože věk nezabrzdím, ale školu rozložím, ale zase rozumně. Ale dneska plno těch kluků je v obdivovaných doma, nic neumějí, pořád řeší, že jim nedali příležitost, ale oni na to nemají. Jo. Ale je to tam, jak říkal pane, vozí se to, já vám dám malý příklad. Když se dřív, když trenér přijel, tak měl normální auto, možná lepší. Dneska trenér má nejhorší auto. Jo. Má auto střední třídy, ale je to nejhorší auto, co tam je. Čili tam ty rodiče utíkají některý před realitou. A pro ty top hráče si chodí ty skauti, jo, těch je 500 skautů, 350 v Americe, 150 tady, ty od nich vědějí od 12 let. Jo. Jak ty, který kluci, jakou mají úroveň, to je zmapovaný. A ty, který v tom nejsou, a mají peníze, to ono jít do ciziny a platit si to, to stojí hezký peníze. To od 500 000 do milionu, jo. To stojí. Ale to nejsou ty kluci, který k tomu snou, ale ty rodiče utíkají většinou před realitou, že myslí, že jim tady ubližováno a on hraje v první dvou pětkách za tým a myslí, že přijede hranice a že ho osvítí kanadský bůh a to myslím je. A to ty taky odcházejí a oslabujou to tady, taky tu soutěž. Ale ta kvalita té soutěže, to je doopravdy, a to už se táhne tohle, nejméně 15 let. By se potřebovalo to nějak zúžit, aby to bylo atraktivní, aby ty hráči nemuseli odcházet a tím by se to asi podstatně vyřešilo. No, ale k tomu pokora, respekt, ono to všechno tohle. A odborně ty soutěže udělat a napočet. A cizinci, co tady dělají cizinci? Měl by být třeba ve Švýcarsku, mají 2 cizince. Teď tady my máme mančafty a tam je 40% mančaftů cizinců. Zabírají místo těm mladým, ne? Jenom k tomu vlastně zajímavá věc, že ve Finsku, když to řešili, tenhle ten problém, že má jako propad, tak v roce 2009 udělali taky podobně jako ty Švédi, že jo, sešli se, ale uvědomili si to vlastně celý to hnutí, že teda teď musíme pracovat dohromady. A oni k tomu došli ani ne tak z toho důvodu, že jim ubývala ta kvalita, což taky bylo, ale hlavně si ty finský kluby uvědomili, že vlastně nebudou ekonomicky konkurenceschopný KHL a švédský lize. A že si nebudou brát tyhle ty cizí hráče. Jo? A už ani moc ty Čechy, protože ono v té extralize ty peníze zase nejsou tak špatný v porovnání s tím Finskem a s Vídem a ve Finsku.
No, takže to je vlastně donutilo úplně překopat ten systém a zase začít pracovat s těma mladýma hráčema, protože věděli, že si musí vychovávat ty svý hráče a že tam si nevezmou Andreje Kosticina na pomoc do sezóny, protože na něj prostě nemají, protože ten mladší hráč pochopitelně jejich vlastní bude vždycky levnější než ten cizí. A to je za mě jako super přístup, že? Pan Zavadil to tady nakousnul. Propojenost třeba školy a sportu vrcholového. Jak vy jste to řešili jako otcové u svých dětí velmi nadějných hokejistů? To byl problém, no. To je, si myslím, celostátně tady, protože když to máte takhle, pokud ten kluk se dostane už, jak se dostal třeba Martin v 16, 17 vlastně do Ačka, tak to Ačko trénuje dopoledne a je průser, že jo. Takže my jsme to už řešili, než jsme šli na to, tak my jsme to řešili, že šel vlastně na tu střední školu na Kladno, neměl individuální studium. Protože už jsme byli tak rozhodlí, prostě bylo to tak, věděli jsme před sezónou, jsme byli s Liborem domluvený, že po sezóně vlastně půjde, pokud bude zachráněný, tak může jít po Vánocích. Jo? Takže jsme viděli, že v Roze už šel na střední školu vlastně a v rozjetým ročníku vlastně bude přestupovat. Jo? Tak jsme to řešili z toho pohledu. A za mě ta škola prostě taky důležitá. Jo? Na tohle to, třeba to si myslím, že ty akademie to mají dobře postavený, jo? Že tam mají taky speciálně lidi, kteří prostě na tuhle tu nějakou výuku ve škole jako dohlíže. Jo? Ale za mě je problém prostě, že těch akademií je prostě tady moc. Jo? To nemůžete. Dneska mám všichni vlastně extraligové mančafty mají akademie. No tak de facto na ty mají taky podíl ty extraligové mančafty, že ta mládež tady prostě není tak kvalitní. Jo, takže za mě je průser to, že když to řeknu, my jsme střední klub takový, když budu mluvit za Žďár, a pak jsou tady extraligové kluby a pak prvoligoví. A pak jsou tady úplně ty krajský, ty miniaturní. A svaz, což je super, věnuje se prostě do, já myslím, že už kolik 95% klubů je placených, mají placený jednoho trenéra. Ale podle mě by to mělo být trošku taky odstupňovaný. Jo? Když řeknu, ty malý kluby měly mít třeba jednoho placeného trenéra, ty střední, jako jsme my, aspoň dva. Protože říkám, já nevím, kde to mám, na to mám vzít peníze, protože pokud nemám kvalitního trenéra, tak de facto trošku páchám zlo na těch dětech, že prostě je to tak specifický sport, kde prostě se skloubí ruce, hlava, nohy dohromady. To je jeden z nejnáročnějších sportů na koordinaci pohybu a na zvládnutí těch dovedností. Jo? Takže pokud tam nemáte trenéra, který je vlastně profík, a tak to je podle mě problém. A už jsme se o tom bavili, že zhruba 60-70% vychází z těch středních klubů prostě, jo? Že potom jdou do Komety nebo kluci, jak šli do Chomutova. To ano, ty je tam potom povýší, ale prostě na tyhle ty střední kluby se nesmí prostě zapomínat. Jo? Já chápu, že prostě je to zase o těch podělaných penězích prostě, jo? Ale pokud my ty střední kluby nebudeme mít aspoň třeba na ty dva trenéry, tak já řeknu, dneska v té pozici jsem a s těma financama hospodařím, tak mě dneska v grantu města mě dají peníze na činnost, ale na trenér mě nedají ani korunu. Ani korunu. My nemůžeme dostat za super věce, třeba jak teďka to dostaneme z grantu, z ministerstva nebo ze školství, jo, tam zmešlíme to jsou krásné peníze, tam je to super, tam to můžete vyjít na trenéry. Ale to je jediný, kde dostaneme trenéry. Pak zbytek si můžete vybrat něco na příspěvkách, jo, a tohle je průser, to dřív nebylo. Tam musíte mít profíka trenéra, který máte mít zaplacený. A jestliže my máme dneska žákovské kategorie poročníka a žákovskou ligu, a já můžu zaplatit jenom jednoho trenéra, mám od svazu, a já platím druhýho, takže máme jenom dva profíky trenéry a už, aby jsme se na ten zimák ve Žďáře vešli, máte tam krasobrusení, rychlobrusení, short track, tak trénujeme každý den ráno. Od 6, od 6:30. Takže tohle podle chybí v těch středních klubech prostě i finance na ty trenéry, jo. No a dokázal vlastně Martin dokončit to středoškolské vzdělání? Má ukončený, teďka má dělat maturitu, má ukončený čtvrtý ročník a má to teďka takový nějaký divoký, protože v loni to nestih. Předtím ten rok, první rok, co to měl dodělat, tak byl vlastně v Dánsku na mistrovství letěl, takže to samozřejmě se rozhodl, že nebude dělat maturitu, že půjde na mistrovství. A v loni vlastně z této doby nevěděl, jak to bude, ale nebyl přihlášený vlastně, že tam se muselo požádat do konce roku. Hmm. Takže nepožádal, tak teď na to má ještě 2 roky, no, tak musí, aby dodělal maturitu. No.
Roberto, jak jste to řešili vy s klukama? Já to vezmu trošku ze široka, protože tohle to je docela jakoby pro nás, si myslím, závažný téma škola a hokej dohromady. Kluci vyrostli vlastně ve sportovní třídě. Ještě jsme dokázali na základní škole prostě dodělat, mít sportovní třídy. Když to řeknu, chodilo tam nějakých 85% těch hráčů. Některý rodiče si vybrali jazykovou, že k tomu budou dělat hokej, prostě nechali jsme to na jejich výběru. Jo, takže oni vyrostli na té sportovní škole, která vlastně, měli jsme spolupráci, já jsem pomáhal při různých fotbalových akcích, florbalových a tady to. Škola zase nám vycházela vstříc, co se týkalo prostě uvolňování zápasů a tady ty věci, prostě fakt to fungovalo super a to si myslím, že dneska nám chybí. Ty sportovní třídy už v těch žákách nám prostě hrozně chybí. Jo? My jsme s manželkou tlačili na kluky, chtěli jsme prostě, aby se věnovali škole, protože já zastávám takovou zásadu, že prostě cokoliv dělají, budou dělat na 100%. Takže jeden vyšel se samýma jedničkama, jeden vyšel s jednou dvojkou, devátou třídu. Tím jako se nechci chlubit, ale jenom chci, aby to navázal na to pokračování, jak to bylo dál. Pak jsme vlastně řešili střední školu tím, že hráli v Chomutově, taková škola, kterou jsme vybrali střední školu v Kadani. Dneska víme, že asi ten výběr nebyl úplně ideální, ale ono nebylo z čeho vybírat, protože jsme kvůli cestování a tady tomu. Složitým způsobem jsme jsme složitě vybíhávali individuální studijní plán. Nešlo to jenom tak zažádat, kluci museli absolvovat testy, že jsou schopni vůbec individuální plán udělat, vykonávat a tady to, takže nakonec se nám to podařilo, ve škole měli individuální studijní plán, no a ve škole to fungovalo takým stylem, že na ten individuální studijní plán jim přistoupila půlka učitelů a půlka druhá učitelů vůbec ne. Jo, prostě tak to mě nastavený, bohužel těch učitelů asi dneska taky není moc, protože ředitel řekl, já prostě nedokážu donutit ty učitele, jo, když to řeknu, teď u uvozovkách blbá němčina s dějepisem, který prostě mají ten, je to druhý jazyk a dějepis jenom prvním rokem, tak prostě učitelka vyžadovala po klukách nebo po klukovi stejně známek, jako mají ostatní. Jo? A prostě třeba ten David nebyl schopný tím, že už byl v té reprezentaci, tak už nebyl schopný prostě ty známky dohnat. Takže naše představa byla taková, nebo mělo by to fungovat, že prostě když zvládne učivo, ať má jednu známku, ať zvládne to učivo za to poletí nebo za celý ten školní rok, tak prostě by měl projít dál. Jo? Takže tohle to bylo takový docela složitý. A jenom bych chtěl poukázat na to, že David vlastně byl už od těch 16, od té reprezentaci a ten už bojoval vlastně s tou školou od začátku. Ondra vlastně v 16 nebyl, ten vlastně se dostal až do 17 a vlastně první rok na té střední škole prošel s dvouma trojkama. Úplně v klidu, v pohodě, bez nějakýchkoliv problémů, prostě učitel ještě nadšený z toho, že má pomalu nejlepší docházku, i když hraje hokej, že má nejlepší docházku. Pak se dostal do reprezentace a začalo to vlastně úplně nemlich to samý jako s tím Davidem. A začali bojovat, prostě ne, že by měli pětky, že by propadali, ale hromadu neklasifikovaný, že nemají počty známek a tady to. Takže jsme se snažili prostě ty kluky u toho držet prostě do poslední chvíle a de facto jsme na to, ne, nebudu říkat rezignovali, ale prostě v momentě, kdy oba byli draftovaný, což vlastně byl ve třetím ročníku oba, tak jsme prostě udělali dohodu, že tam je velká, vysoká pravděpodobnost toho, že se tím hokejem budou živit. Takže jsme oba ukončili ve třetím ročníku střední školu a sadili jsme tady na to. A řekli jsme prostě, mají na to čtyři roky, aby ukázali prostě, že se tím hokejem jakoby nějakým stylem dokážou živit. A měli jsme prostě opravdu dohodu, že když se jim to nepovede, takže prostě se vrátí ke škole. Oni asi po dvou letech prostě nenou sami přišli. My bychom si chtěli tu maturitu prostě dodělat. Musíme někde sehnat nějakou školu, prostě kde ta možnost je, jo. Takže oni sami prostě po těch dvou letech pochopili, že i tu maturitu chtějí, jo, že prostě nechtějí skončit jenom u toho hokeje, ale že prostě tu maturitu chtějí, takže samozřejmě dodělanou ji nemají, ale myslím si, že do budoucna určitě ji dodělat budou chtít. Ale říkám prostě, už to tady Martin nakous, dneska v těch akademiích prostě je tam jeden z požadavků, že prostě musí tam být součinnost školy, škola, hokej,
jsou tam v každém klubu by měl být prostě koordinátor, který se o tohle to stará, ale bohužel nemáme páku prostě, já nechci říct na ministerstvo školství nebo na něco, ale prostě nemáme sportovní střední školy. Každý ten kluk chodí do nějaký té střední školy a on je potom hrozně složitý pro ty kluky vlastně tohle to všechno zvládat. Jo, já když, protože jsem ty akademie trénoval a vím, jaká to byla pro ně porce, že tam prostě bylo povinnostech dva až tři dvojfázové tréninky, tak ty kluci šli ráno stávali v 5:30, aby jsme stihli od 6:30 do 7:30 trénink. Kluci běželi do školy, přiběhli ve 3 hodiny někde a pomalu bez oběda, někde po cestě se najedli a šli jsme na další 2 fáze, sucha a led. Jo, a tohle to prostě je hrozně, hrozně složitý pro ty kluky zvládnout. Jako je to neskutečný nápor a pak se člověk vůbec nediví, že nebyli schopní, že prostě hromadu kluků jakoby neprospívali, nebyli schopní to zvládat a musím říct, že markantní nebo úplně ukázkový příklad, my jsme třeba povedl se nám ročník, hráli jsme a jenom přicházeli Vánoce a my jsme začali výkonnostně dolů a říkám, co se děje? Leden, katastrofa. Najednou rodiče zjistili, že se neprospívá tady to a ty kluci najednou byli pod takovým tlakem, že nebyli schopní prostě vůbec ani ten hokej hrát pořádně. Jo. A na druhou stranu musím říct, že když vlastně kluci v tom třetím ročníku ukončili tu školu, tak po nějakých 20-30% výkonnostně vylezli nahoru. Jo, že prostě najednou jim spadnul kámen jakoby ze srdce, oni tím, jak se snažili dělat všechno na 100%, prostě, tak jim nebyl hostejný i ta škola a prostě byl tam markantní ten výkon. Ale to není to, že bych chtěl někomu něco doporučovat. Jo. Je to prostě, opravdu jsme šli do toho, já nevím, kdy Martin, ale my jsme prostě opravdu do toho šli, když vlastně byli draftovaní, tak asi ta vysoká pravděpodobnost, že se tím hokejem budou živit, že prostě to tak tam teprve jsme jakoby skončili se školou. No, ta střední škola je hodně náročná časově, vlastně možná paradoxně víc než třeba vysokoškolský vzdělání, který je pak hodně flexibilní, zvláštní. Já bych chtěl jenom doplnit o charakteru. Já dostal za úkol 15, je to, když byl Kaše v 15 letech. Neznal jsem ho, slyšel jsem o něm, pak jsem ho viděl v jenom nějakém zápase, ale do toho národního mužstva, do toho 15, pak jsem to přidával Bukačovi, jsem ho nenominoval, byli tam Kubalik, Vrána, Němeček, on byl drobnější v tu dobu, ale já ho viděl v jednom zápase. No a tohle, když se vám stane, tak asi ten kluk nedívá se na vás dobře. Teď vám řeknu dál. V Břeclavi dostal nejlepšího hráče za Česko, a stáli rodiče, stál tam Volek a stál jsem tam já. A teď jsem čekal, co bude, jak se ke mně zachová. On přišel, pane Zavadil, dostal nejlepšího hráče, choval se ke mně. Hrozně slušně, pak dostal 6. místo ve Zlatý hokejce, úplně to samý. A Volek, agent, jo, a ten říkal, že někdy o tom mluví a on říkal, pane Zavadil, není to pravda, já to tenkrát tak vzal, tak to bylo. Byli tam jiní, neměli pokoru, neměli píly, neměli to. Je fakt, že on tenkrát trošku, já ho neviděl tolikrát, já ho viděl jednou, dvakrát. Tak to je, pozor, a to ty rodiče taky, tam asi ten, taky jsem nebyl jinou, neříkali, to je vůl, že tě nenominoval, tak asi řekli, nenominoval ty. Ale ten kluk z toho kluka, to nebylo, hele, tamhle je zavaděno. Ten on mě tam viděl v Cícně a na Zlatý hokejce úplně to samý. Jo, mladý tam dostal juniora, jo. Jak to bylo v Karlíně. Jo. Tak to jenom chci říct, to charakter. Jo. A kdykoliv se s ním sejdu, to, a on i když o tom baví, on říká, já to tak beru, tenkrát to bylo tak. Ale to taky je z rodiny, jak je vychovaný, protože jak na to reaguje rodina, co tenhle vůl, jak si to má dovolit? Co tě nezabije, to tě posílí. No. Ono to kolikrát funguje tak, a když ty kluci to vezmou za správný konec. Ale říkám, to musí být postavený, už podle mě to jde z výchovy z domu, prostě, no, tak to musí být postavený. Prostě, jo. A i ten trenér musí být pan někdo, protože říkám, já jsem s klukem
Roberto určitě ten to měl dvakrát, jo? Takže to se vůbec nebudu bavit. Jo? Ale to bylo taky, tati, co furt do prdele máte, já jsem dal 3 góly a když jeden dostal, tak se oboj zjebal a já jsem samozřejmě vždycky prostě řekl to samý, co řekl ten trenér a on věděl. A říkám samozřejmě, v tým konci nešel těsně do Brna, tak už to neříkám, že je takový extrém, ale už kolikrát začal trošku chlape zdorovat. A samozřejmě prostě to je klasika, jo. Ale dneska potom víte, pak šel do Brna, na to samý po něm chtěl ten Libor, nebo ten Moskal Mára, co ho tam kluci trénovali a říkal mě, tati, jo, ten co nekecal, jo. Tak to je prostě, jo. A dneska máme ten vztah jakoby nadstandardní prostě, ba naopak ten vztah k nám roste čím dál víc, jo. Že už samozřejmě toho kluka už nemůžete ovlivnit, jo. Dneska, když to řeknu, tak jsem nezažil 10. to, co zažil už dneska on v těch letech v té Americe 2-3 roky, jo. Takže tak to je, ale prostě tohle je, a nemám netekouzorným proroctvím, jestli někdo říká prostě, že ten klub bude trošku, jak se říká, že jsou někteří prostě ty charaktery nejsou tak dobří hráči, tak neřeknete najednou v 18, že jo, tak ty cash se budou rozdávat karty, tak to prostě otočím a to neotočíte. To prostě to ve vás je a to ta pokora musí, tím musíte být vychovaný a to musíte prostě mít. No. A to je strašně důležitý, protože já říkám, že talent, si myslím, že on, talent je prostě taky umět pracovat, jo? Protože ono dneska ten talent je strašně malá, já říkám, že možná není ani těch 10% nebo 20%, jo? Ale zbytek je to o té prostě píli práce, jo? Protože dneska ten sport je tak, jak se to zrychluje, tak náročný, takže já si myslím, že ty kluci musí umět odpracovat, jo? A umět se v hlavě, protože každý, ať je to kdokoliv, tak vždycky měl klacky pod nohama, někde přišla doba, že prostě říkám, Robert by mohl taky vykládat na farmě, jak to ty kluci mají těžký, no ale musíte se toho vyhrabat, že jo. Martin taky přijel z 20. První rok na 20. Holub tam byl 17 nebo 16 letej, tak to byl na Čumandu, druhý rok hráli výborně, jo, tak to byla sláva, hráli, to jsou naděje, no a ten třetí rok byl na 20, vyhořeli a Nečas to posrál a na farmě mu naložili, prostě nekoukali, jo. On nešel na mistrovství, se to tak odehrál za 14 dní 10 zápasů, tam odehrál za 10 dní 7 zápasů a vracel se z mistrovství a druhý den hrál a nekoukal na farmě zmordovaný psychicky, fyzicky a nesmíte se z toho postarat. Prostě já jsem říkal taky, no, to tak je a taky mu to třeba měsíc trvaný se z toho zberechal, ale pak to prokopal, no a ve finále udělali vlastně titul z Čekas, jo, na farmě, jo. Takže to je vždycky to, tak to je prostě, jo. Hlavně se to nepodělat a začít na sobě u sebe a začít makat prostě. No. Ba naopak chcete víc dokázat těm lidem, že prostě, protože dneska ty Facebooky a to všechno, to je takových věcí, co na ty děcka působí a jo, že vám to dá někdo zežrát a tak víte, jak už o tím tady bylo, ty kauzy Palašťáky a tyhle ty, tak když vás někdo, tak se to musíte jenom prostě smát, jo, protože tohle to přece smysl sportu je, že tohle to rodiči, jako rodič nemůžete nikdy v životě dítěti říct, že mu něco pomůžete. Ne, ba naopak prostě, jo, takhle musíte vést, že to je daný, no. Jo, tak asi takhle k tomu, no. Já chci ještě jenom tady se bavím, tady vyskočil jakoby talent, jo. Já si myslím, že prostě dneska ten talent, ano, ale není to podmínka, jo. Já dneska, když se bavím s rodičema, který prostě jsou ambiciozní a tady to říkám, oni mi řeknou, jo, vy máte talentovaný kluky. A já říkám, ale já mám kluky, když to řeknu, nebe a dudy. Jeden vyloženě talent na sporty, cokoliv vzal, okamžitě hned uměl. Druhý prostě ve své podstatě vydřený. Jo. Jeden se prvně skákal do písku, rozběh se skočil, druhý pomalu nevěděl, kterou se odrazit. Jo. A to je prostě ukazuje ten příklad toho, že i ne vyloženě jakoby z talentovaného kluka, pokud prostě bude dobrá práce a bude dobře vedený, nejenom na tom tréninku, tím trenérem, ale i v té rodině, tak prostě se dá vychovat hráč. Jo. Takže jenom prostě bych chtěl poukázat tady na to, že prostě opravdu my to máme takhle nastaven, nebo takhle to je, že prostě opravdu ten jeden je talentovaný, nebo říká, který, ale a ten druhý prostě ten talent takový neměl a dneska jsou, když to řeknu, je to už potom o štěstí, ale pomyslně na stejné úrovni. Jo, takže i tak se prostě dá pracovat.
Ale bez těch trenérů ještě si můžu, bez těch trenérů to prostě nejde. Jo. A ty dneska prostě ty trenéři musí být dobře zaplacený. To prostě, to já říkám, já jsem měl štěstí na lidi, měl jsem mládeži výborného trenéra, pak vlastně kluka si vybrali do Brna, tam měl výborného trenéra, podrželo. O tom to prostě, ale samozřejmě vy to můžete naproti. To ty trenéři věděli, nebo jak, že jo, dneska, jak se bavíme, říkal pan Zavladil, dneska má každý manšaft 15-20 skautů, a takže to samý funguje trošku tady v Českách, že už se ty kluky jakby vybírají, když a teď musí taky vědět, jak říkal Robert, jo, je to, jestli je rodina spořádaná, jak to prostě funguje, jestli je klub pokorný, nebo jestli to je frajírek, takže to jsou důležité věci. A k tomu se musí přidat potom, tam musí být potom ty profici, trenéři, který ještě povýší a z těch kluků dosáhnou toho maximum. Jo. Takže tak nějak asi. Jo. Já bych k tomu talentu, já si myslím, že bez talentu na ten vrchol to nejde. Teď kolik procent, to mi neodpověděl od Bukače, nikdo. Kolik procent toho talentu, a ještě dál, co ten talent je, definice talentu. Já myslím, že i píle, pokora, pracovitost, to všechno, nejenom šikovnost tomu sportu, plus ta tělesná výchova, teda ta tělesná příprava, která je ta všestrannost, ale i tyhle věci, protože máme příklady, já dám příklad, God a Bílá, no to musí hrozný talent se narodit. Nikdo nemá konzervatoř a ten se učil v ČKD, ne, a ta je švadlena. A k tomu hokej taky dám příklad. Tady byl Revaj, je to Slovák, ale hrozně talentovaný, ale neměl tyhle věci. K tomu hrozně slušný kluk, neměl asi ani rodinu. Takový vyrůstal na Štvanici, tam na tý nudli a neměl to zázemí, no proto to takhle blbě u něj končí, ale talent ohromnej. Ale definice toho talentu, nejenom ta šikovnost tomu sportu a tyhle, plus ta rodina k tomu, já myslím, že to je trochu dost složitý. Ale bez toho talentu, já se bavím s fotbalistama, tam mám Šmicr, jaký talent, tak si se narodil, že jsi šikovný k tomu. Ale teď ty další věci, jak tam není ta píle a ta pokora, tak to taky nejde. Takže ta definice talentu je taky dost široká. No, jednoznačně. Já dneska se podívejte, dřív v té doby něco v tým systému tady prostě blbě. Jo. Vemte si, že jaký byly sporty, my jsme byli taková maličká země a my jsme byli fenomenální sportovství ve e-sportech, to nebyl jen hokej. Jo. Zeběte skoky na lyžích, dneska nemáme pořádně ani mužský varafuj, to zarůstá kopřivama. Jo. To je, za mě tohle to je šílený. Jo. To si myslím, že stát se musíme nějak podívat trošku taky pravdě do očí a ten sport, dneska jeden pán chytrý říkal, že to je největší fenomén prostě, jak můžete ovlivnit média prostě, jo, jak to dává prostě ten sport, kor kolektivní, ty emoce z toho vítězství, z toho prožitku a ty top, jako je dneska ten Pasta, ty se prodávají, že jo, ty, jsou ty firmy, které to tady sponzorují, tak tyhle lidi chcou prodávat, ale problém je u nás tady ten, že už to jeden pán říkal, jo, my tady máme tolik společností, ale všechny ty matky mají s hranicama, bohužel. Jo, my jsme jen tady dceřiní společnosti, který tady odvádí procentíčko a to je problém taky u nás, ta ekonomika. Jo, takže to je jedno prostě s druhým. No, to si myslím, že je problém v České republice taky. Jo, a u toho sportu kohorno. Hledl jste se do minulosti, že dříve tady ten sport mnohem víc vzkvétal. Vy, pane Zavadile, jste poměrně hlasitý odpůrce bývalého režimu, ale v několika rozhovorech jste mluvil o tom, že teda sport podporoval dobře, že třeba vyzdvihoval jste například ty Dukly. Ty byly vlastně takovým mezičlánkem, co nám teď, dejme tomu, chybí. Já bych řekl takhle, než vyrobíte auto Ford, tak to trvá, já nevím, století nebo desetiletí, ale sportovce, když jste v tom režimu a podporovalo to východní Německo, vímte si, jak to padlo, tak nemají žádného běžce. Východní Německo mělo lyžaře, Krasobrusa, to byla fabrika. Já tam byl, já v Berlíně, tam od 6 do půlnoci to tam jelo. Šikovnej sportovec byl 200 kilometrů od Berlína, rodinu přestěhovali, dali ho 6-letýho Krasobrusa tam a ten 3x denně trénoval. Čili vyrobit ta socialistická společnost toho sportovce, to byla reklama velká. A dám příklad, Zátopek, nejlepší sportovec století náš určitě,
tak nikdo nevěděl v Americe, kde leží Česko. Nás si pletli se Slovenskem, ale každý věděl, že Zátopek a Čáslavská jsou z Česka. Když Čáslavská tam řádila, tak nejlepší kartáček na zuby v Japonsku byl český. Že ona tam udělala těch 5 medailí. Čili to jsme i v těch ostatních, Raška. Já byl v Americe v 76. a když tí společnosti uvrzáňový dvojnásobná mistrně světa a byli tam Američani, tak z Českan, tak Raška, hned padlo slovo Raška. Tak to bylo bicán, fotbal, ne. Ale to je jenom produkt toho socialismu, tak Zátopek, Čáslavská, ono jich bylo, Vrzáňová musela utíct, Drobný musel utíct z tohohle komunistického režimu, aby mohl být wimbledonský vítěz. Čili ono to má spojitost, ale tenkrát vyprodukovat toho, tu osobnost bylo snažší než výrobek nějaký. Tak proto Němci, Rusové, těch je hodně, ale Němci východní v tom vynikali. A byli jenom ale některé sporty, ne zase všechny. Že? Lyžování měli, že? Běhy, zajímavý skoky už tolik neměli. Ne? Slalom vůbec ne. No. A co bylo třeba v tom hokeji dobrý a na co už teď není? No tak v tom hokeji u nás, já si myslím, že hokej je sport číslo jedna zimní, jasně. Možná, že i s fotbalem se dělej, že jo, který... No a takhle, já bych řekl, ty talentovaní kluci jsou tady taky, trenéři jsou tady taky. Informací tenkrát neměli ty kluci tolik, to dneska mají těch informací tolik. Jo, tenkrát, když tak ten trenér si vzal Karlsruhe v Dusarku, aby mu pomohla zvýždění těch oblouků, no dneska jsou, já nevím, kolik je těch trenérů, který nenesou zodpovědnost za ten tým, ale doplňkově ty kluky učí bruslit. To taky je, já nevím, no taky jedno. Ten trenér klubovej nese veškerou zodpovědnost za ten tým. Tyhle trenéři, dneska se to rozveklo, to vlezla věda víc, tak taky těchto trenérů, kteří za to nenesou zodpovědnost, tak mají velký slovo v tom procesu, ale všechno odnese ten trenér hokejový. No a tenkrát bylo, no, byla ta všestrannost, ten kluk hrál dobře fotbal, blbě brusil Tonda Panenka, Tonda hrál dobře hokej, blbě brusil, protože pořád hrál fotbal, ale hokej hrál taky dobře. Je hlasný trenér Karel Brückner, ten hrál výborně hokej. Čili oni se přenášeli ty dovednosti z jednoho sportu do druhého. Lála, náš hokejista výborný, 16. se rozhodoval, jestli fotbal nebo hokej, Luboš Kubík, fotbalista, to samý, on zasuchý, to samý. Čili, ale co na něm bylo hezký, no sport číslo jedna a my jsme pro kolektivní sporty, my jsme se k tomu narodili. Pak k tomu teď to navazovalo, ten hokej taky dostal ránu, když nám jednu generaci zavřeli. Místo, aby jim dali odměnu, že byli dvakrát mistři světa, tak jim dali od 2 do 15 let. Jo, to dostali, tuhle odměnu. Čili to byla rána, my jsme neměli 5 až 8 let, jsme tady neměli národní mužstvo. Málo kdo ví, že LTC jelo do Ruska. Rusové hráli hokej o 11 hráčích. A LTC je učilo hrát, dostali to příkaze, museli tam jet. A Rusové se tak vypracovali, že pak nastoupili v těch tankistických helmách, měli tankistické helmy a porazili Kanaďany. A pak už Kanaďani začali reamortizovaný hokejisty posílat na mistrovství světa. Jo. Čili Rusové různý režim, ale sportovce tam mají a je hodně. A u nás málo stadionů, Metorika vynikající byla, to Koska Bukač, tam to nenechám a dovalil na to, to je, ty předběhli dobu. Švédsko, Finsko jede po nás. Já jsem tak starý, že jsem jezdili Finové, Švédové a byli rádi, když se tady něco dozvěděli. Dneska my tam jezdíme a rozvědíme se, že už oni všestrannost a že tohle. To všechno oni čerpali tak tady. Teď Gusta Bubník, to taky zavřeli, pak trénoval Finy a na jednom mistrovství světa Finové nás porazili, tím jsme nebyli mistři světa a ten Gusta Bubník, chudák, z toho měl tady problémy, protože on jako trenér Finů, který tenkrát byli hodně pod náma, to i jsou, já mám nějaký ty věci, ty hráči, kolik jich bylo na draftu. Teď se to proti nám všechno otáčí. 250
hráčů bylo draftovaných za 14 let, 14 let potom, už je jich jenom 97. To je taky měřítko. Jo. Teď kolik jich hraje NHL, kolik jich hrálo? Ještě tady v minulém režimu měli docela velkou roli ty Dukly. Ty měli takhle, ještě tam bych řekl, je to, tak jsme byli tady v zoologické zahradě, jo. Nejdál se jelo kam do Drážďan, Promécký salám a záclony a jinak nikdo nemohl nikam jet. Ale sport měl, kdo sportoval, mohl se dostat ven, jel na zájezd. To bylo i tohle možný. Jo. A čili se taky hodně lidí věnovalo tomu sportu, aby mohl vyjet. Nebo byl nástroj, zlobíš, nepojedeš. To neříkám, že to bylo správný, ale bylo to. No a ty Dukly, to já vám dám příklad. Dneska je Dukla 1, tam hraje 6 až 8 hráčů. Bojíme se teď o Litoměřicích teda. Ano, ty, který by tam patřili. A předtím byli Dukla Jihlava, kde hráli Holikové, Suchý, všechno hráči národní, Klapáč, Děda Tý, Ester. A takhle nabitý a trénovali to Pitner Neveselý. S nima byla, nebo před nima Rudá hvězda Brno, taky složky. A ty trénoval pan profesor Bouzek a Farda, táta toho známého Ríši Fardy. Tam hráli taky Danda Bubník, Pantůček, Vaněk a tak dále. Čili Kostra byli reprezentanti. Dneska tam hraje pár hráčů, ale ty tam chodí na 2 měsíce, zase dají pryč a se. Pak tam hrajou cizinci, pak tam hrajou ještě i hráči další, starý, který by do té Dukly nemohli hrát. Tam hrál za Duklu, hrál za tyhle ty druholigový nějaký Brůzl a ten hrál v Litoměřicích a to byl důstojník. Tak to byl jediný, ale jinak hráli tyhle podepsaný v těch top a to byly 2. A jinak 300 hráčů, kteří šli na vojnu a ty museli hrát. A než aby šel do tanku nebo na hranice, tak ve 3. a 2. ligový šance liga a 2. národní liga trénovali už tenkrát dvoufázově. A to je 35 let. A dneska se dvoufázově netrénuje. A já trošku taky bych řekl, že možná dneska se trénuje, nevím, ale vím jednu věc, že za mě 1500 metrů, je to ukazatel vytrvalosti, jo ne, tak se běhal dospělí a i junioři mi to běhali kolem 5 i pod 5. Než umřel Augusta, tak mi říkal, zjišťovali jsme něco, a on říkal, můžu ti říct, že teď to běhají tady v Jihlavě za 6 minut, jo. Tak ať mi někdo řekne ten nárůst. Skoro není běh. No jo, ale i taky další, no ne běh, ale tak to je, já nevím, jestli se s tím setkáte s tímhle, tak je otázka, jestli dneska se víc trénuje, nebo ne, já bych byl, a i některý trenéři, který trénujou, já je nebudu jmenovat, tak říkají, že když jsem trénoval u vás, tak jsem trénoval víc než teď. A už nehraje 20 let třeba. Málo se trénuje, 100%. To musím potvrdit. Nebo za mě 100%. A druhá věc, jak když se vrátím tady k těm Duklám, vemte si, že dřív prostě dneska ty dětské jezdí po celém světě, mají peníze, každý se podívá kdekoliv. Pro mě to byla motivace dostat se do Dukly, taky jsem se dostal, i když třeba běžet skližování, ale prostě to bylo něco. Oblíkli vás, dostali jste adidasky, v té době tady prostě byla železná opona, nic tady nebylo, jeli jste na Makarsko na soustředění, na Daštej, na Ledovec. Takže to byl pro nás ten chtíž, ten motor, který tě hnal, abys nebyl 2 roky u Bigošu na vojně, aby ses prostě někam nosil z Dněpráky, byl relativně v té společnosti nějak považovaný. A dneska ty děcka mají všechno zadarmo a nevážej si toho. Spousta lidí má peníze, řekněme si na rovinu. Ty kluci tady, jak už to říkal, já znám Frantu Musela, taky prostě dělal pro kluky první, poslední, pak se de facto odstěhovají za oceán a ten prostě říkal, tady se netrénuje. Jo. To je celý problém. Já myslím, že v té mládeži to dělá dobře, tam prostě to není problém, opravdu. I ty soutěže mládežické máme, ty žákovské ligy, to je parádní. A ten sport je dostupný. V té Kanadě, Americe dostanete 3 tréninky a jestli chcete, tak ty 2 si zaplatíte. Tady máte
to, tam to jsou rakety. Jestli chcete hrát v Kanadě, v Americe, prostě tam to není pro ani pro střední třídu. Jo, to jsou velký peníze, které dávají. To my u nás v Čechách, když se vrátím na ten začátek, ten hokej tady je skoro zadarmo. A ze začátku úplně. A pak už se můžete rozhodnout, jak chcete. A říkám já, taky jsme nebyli z nějaký zámožní rodiny, ale prostě pokud víte, to kluka udělat, to baví, tak pro ně uděláte první, poslední. A ten sport prostě, když se podívejte na to na Gáno, to bylo plný hospody ráno ve 3 hodiny, všichni stávali prostě, a jestli se dá fotbal, florbal, cokoliv prostě, tak ten národ si prostě celý žil. A dneska ten systém tady je prostě v tom sportu nastavený špatně. Já nevím, jestli týkají se to trošku s tou národní agenturou. To si myslím, že je nějaká cesta, která by mohla být, že by se ten sport opravdu měl nějak zadotovat a ty města by se s tím měly nějak podílet, protože říkám, u nás je problém, nemůžeme platit trenéry. Co to je? Nám dneska řeknou, tam chodí děcka hrát na house do Lidušky, přijdou tam za 5-4, 5-5 jsou pryč a ty můžou brát peníze a já nemám na trenéry prostě, abych tady vychovával a jednoho trenéra, který třeba trénuje 20 dětí. No, a to ještě říkám příklad, když jsem to trénoval, jakože já asistenta, tak to děláte zadarmo, že jste rodič. Ale to nejde dělat 4x, 5x v týdnu a vo víkendu, sobotu nedělat na zápasy, když ty kluci třeba chodí s 5000 a nemají tam děti. A ve finále, co jsme počítali, když jsme dělali ty granty na město, tak vám vychází 30 korun na hodinu. Myslím vás, to je žalostný, to prostě to nejde. A neměl, jo, takže jestli by neměla být třeba větší intervence svazu, aby jako... To je jedno s druhým, jo, protože potom, podívejte se dneska, Martina Sáblíková, to nejsou systému věci, Ester Ledecká, ale zase bavíme, Klapáč, rodina, sportovci, rodina se tomu prostě oddala, ta holka je famózní, prostě dneska, co ona dokázala, jo, 2 olympiády na 2 různých sportech. Jo. Samozřejmě dneska už si vybírá, ví, že prostě to alpské lyžování, to je to královna, takže se už věnuje na to a stejně prostě do toho prorazila. Dneska Rakušáci jsou z toho Němci šílení, že prostě nějaká holka z Česka si s nima tady vytírá zadek. Jo. Takže, ale prostě jednak má talent píly a vemte si, že dneska se to odsbírá už o ty, jaký má tým okolo sebe. Jo. Samozřejmě to zázemí, to, jak jsme se bavili tady s Robertem, jo. Takže ona prostě už si to může dovolit. Jo. Tak, ale bez toho to prostě nejde. I na této tý nejvyšší úrovni, tak... Právě shodli jste se tady v podstatě na 2 věcech, co mě z toho vyplynuli, že pro vás je asi pro všechny 3 nejdůležitější ta pokora, kterou vy jste dokázali vštípit svým dětem a vy vlastně oceňujete u svých svěřenců a pak je tady ještě to, že děláte něco navíc. Že je to něco, co sama rodina investuje do svých dětí, něco, co ostatní vlastně nejsou ochotní udělat. To dělá ty úspěšné hráče úspěšnými. Myslíte, že je dneska možné být úspěšný hokejista a spoléhat jenom na tu výchovu třeba v tom klubu? Já si myslím, že ne. Řeknu to za sebe na rovinu, protože říkám, já jsem to zažil třeba sám, nebo sám na sobě jakoby s Martinem a dneska, jak už tady pan Zavadil z mě Bukače, já jsem jezdil Kerdovi Pitlíkovi, ale všechno prostě závisí od trenéra. Já jsem neměl v klubu problém. Ty kluby extraligové zakazovaly nějaké tyhle aktivity, ale já jsem do těch aktivit jezdil, když jsme neměli trénink, jo, takže prostě navíc, když byl volný čas, prostě dělali jsme něco navíc. A jezdil jsem z toho důvodu, protože ten kluk tam chtěl, toho to prostě bavilo. Ten tam 3 hodiny mastil hokej a když nehráli hokej, tak tam hráli benďák a lítali hráli na skovku v kabinách a prostě, ale byli celý den venku prostě a dělali kraviny tak, jak jsme bývali my za malých čas, jo. A jednak to samý, nová parta, různý dovednostní soutěživost. Strašně, to je podle mě základ. Ať se pojádáte na Jordana, tyhle ty, všechno to jsou hráči, kteří jsou prostě soutěživí. Když si pojďme tady dneska Robertem zahrát, tak bys tu raketu zežral. Jo, my jsme šli po tréninku, já jsem byl zmordovaný, samozřejmě už taky jsem starší pán a mladý ten furt otrav, tak jsem si hodinu odpočil, že jsme na tenis. My jsme přišli domů, já jsem samozřejmě nechal vyhrát, Martin už nadával, říkám, tak se šmagor, jenom musíš nechat vyhrát, on se se mnou potom nebaví, rozumí. Ale to je právě ta soutěživost, že prostě mu nedává nic zadarmo. Jo. Já jsem samozřejmě nechal dotáhnout tak nějak, ale nikdy jsem nechal vyhrát. Dneska mě to teda už vrací, no, takže... Roberte, co myslíte vy? Já musím souhlasit. My nejsme schopní, jakoby, myslím si, že nejsme schopní vychovat ty kluky jenom na ledě. Prostě bohužel. My musíme, to, co jsem říkal na začátku, my musíme prostě ty rodiče, těm rodičům nuknout ten pohyb navíc. Jo? A teď přesně tady na to navážu.
kluci to neměli se mnou jakoby v tomhle tom ohledu, jak tady říkal Martin, taky vůbec jednoduchý. Já jsem v životě nechal nikdy ničem vyhrát. Pexesu, nikdy nic, prostě vždycky všechno si museli vybojovat. On se tomu člověk dneska směje, jo? Oni mi to teda dneska vrací s úrokama. Jo, tady ten sport, když hrajeme tenis a tady ty věci, ale prostě museli si to vybojovat. Samozřejmě kolikrát odešli s pláčem jakoby táta na to, ale za chvíli viděl, že ten druhý pokračuje, tak se znova přidal. A to si myslím, že jste se naučili, to je to, co dneska nám prostě chybí, ta soutěživost, ta prostě ta chuť se o to porvat. Jo? A to si myslím, že prostě tím, že ty děti dneska to mají zadarmo, všechno zadarmo dostávají, tak prostě tuhle tu vlastnost něco si vybojovat, něco si zasloužit, tak to nemají. A já to beru, to, každý to víme, že když prostě něco si vytvoříme vlastně sami, tak z toho máme daleko větší radost prostě, než když k tomu přijdeme jak slepý k housím, že jo? Tak to bereme jako samozřejmost. Jo? A tohle to prostě, tohle to jsou takový základní věci, které prostě bohužel nejsme schopní, já to říkám, nejsme schopní je vychovat jenom na tom zimním stadionu. Jo? Prostě ta pomoc rodičů, těch zainteresovaných stran okolo tam prostě musí být daleko lepší. Já bych tomu chtěl říct, že peníze taky by to potřebovalo větší ještě dostat do těch klubů. To taky z toho tady vyplynulo. Pak jsem hrozně rád, že jsem byl podpořený, že se dřív trénovalo víc. Franta Musil, další kluci, já je nechci jmenovat, to potvrdili. A včera mi říkal jeden vedoucí hospody, to prodává přes okýnko, a tak mi říkal, jestli já tam řeknu, že se dřív trénovalo víc, takže mám už do mý smrti u něj všechno zadarmo. A byl jsem podpořený tak tady. Tak to jste podjatej, ale. No, ne podjatej, pravdu. Tady jsem byl podpořený, já čekal. Kolik tam máte slíbeno? Teď dál. Dřív byly testy, já nevím, jestli teď jsou. Ale jednu dobu nebyly. To Petr Míšek dělal trenéra federálního, Pavliš vedle, já jsem říkal, ukažte mi testy, vůbec 10 let se nedělali. Tří byly testy vstupní, výstupní, obecní, speciální, tréninkový střediska, 5 mančaftů, se sešlo na Slavii, 5 v Brně, 5 tam, udělali testy na suchu, to je na dráze a tak dále, pak je udělali na ledě a pak se hrál turnaj. Před 35 lety byla konfrontace našeho prvních 2 mančaftů, jelo Kladno, Pardubice, doplněný 2 lidma a hráli 7 utkání v Kanadě s kanadskýma týmama. To za těch 35 let tady hrála, myslím, jednou Tampa, a jinak se nehraje. Teď to hráli, jo. Tak to bylo před 35 lety. Tak si to vemte zpátky. Jo? Tak před 35 lety tohle bylo tak, kde ten náš hokej tenkrát byl, plus ta metodika, ale určitě tyhle střediska, sportovní třídy, to jsou ty peníze se dostaly na ty srazy, ty akademie by tohle měly dělat, ale tam zaplatili ledy, zaplatili autobusy, jídlo, zaplatili všechno. A ty výsledky byly. Tak já myslím, ty peníze taky. Ty děti, že jsou, dneska mají servis, já jim to přeju. Ale některý, tak hokejka dneska, ten vám nebude hrát s dřevěnou. Tomáš Vlasák s Frantou Kučerou ještě nedávno hráli s dřevěnou. Dneska, když dáte klukovi 6 let, zaprvé ten rodič nedovolí, aby hrál s dřevěnou. Za druhý mi to nevzal do ruky, ten by to po vás hodil. Jo, čili ty rozmazlený je to, ty kluci, některý mají 2 kanadské výzbroje v 10 letech. Mají úplně všechno, trenérů má třeba 5, ten je jenom na led, že jde se mnou nebo tamhle s tím, ale on má kondičního v těch 13, 14, ale jak řekl Marián Jilínek, já bych řekl všeobecně, v těch 15 by měli v normální rodině rozhodnout, jestli je to ke sportu nebo ke vzdělání. Udělat pro to všechno, anebo věnují se tomu a tohle ber jako potažmo pak hobby mančaft a tak dále. Na živení to není. Že pak ten kluk se dostane k tomu, že ve 22 nikde nemůže hrát. A když bude hrát, tak zadarmo. No a teď má živit sám sebe. A těch top hráčů je hrozně málo, pořád míň, jak jsou tady 2 rodiče. Který je, tak ty kluci ještě měli velký štěstí. Rodina, že věděla, co chce sportovci, tak vědějí, co to absolvuje. Že to tvrdá, že ono to není zadarmo.
se musíte podívat dozadu, co to stálo, ty roky, ty tréninky, to odříkání, jo, ty diskotéky, ne. Že zítra hraješ, to nejde. Tak to měli kliku, že měli ještě rodiče, trenéry a ty s tím prošli jako sportovci. No, a já možná jenom dodám, že i když to v těch 15 potom ve finále k tomu vrcholovému sportu není, tak to vlastně zase není žádná tragédie, protože pro tu společnost a proto je důležitá ta investice do sportu. Je to důležitý, když budou ty děti zdraví a to jsou kluci, holky, nejenom hokej, že jo? A je to investice do budoucna, zkrátka. Jednoznačně, tam jde o to, že naučíte nějaký žádosti, zodpovědnosti všech kolektivů, to máte do práce, že jo? Dneska ty děcka by nechodili do práce, víte, jaká je doba. Jo? A tohle máte nějakou zodpovědnost kluci, manšaftu, kolektivu, jo? O to je, ty návyky prostě mají, jo. Jsou zvyklí, že nemáte nic zadarmo, nebo tak bychom je měli věc, jo. A tak to je v životě, zadarmo vám dneska nikdo nic nedá. Jo, takže tohle je za mě strašně důležitý a k tomu tréninku já říkám, že opravdu se málo trénuje, jo. Myslím si, že by to mělo být podpořený víc. Teď dneska je taková doba, že jak je hodně individuálních trenérů, jo, samozřejmě kondičáce a tohleto. Tady, když jsou třeba ty akademie, tak tam je to potom třeba super. Když řeknu, jak to fungovalo v Brně, tak to bylo dobrý. Tam měli výborně. Zastuž měli kondičního Mílu Pecu trenéra, který tam s nimi dělal ty věci. Ale prostě vy ten barák musíte mít postavený od začátku. Ne, že ty děcka tady v mládežnickým, že je chcete urychlit, posilovat zavčasu, jenom se svým tělem prostě do určitého věku a pak až teprve do toho máme šlápnout, naučit se nějakou techniku s čínkám a potom až teprve můžeme začít posilovat. Jo? Protože ten biologický věk těch dětí je strašně rozdílný. Máte kluka, který je o dva roky expandovaný a který je o dva roky biologicky pozadu. Jo? Takže to je strašně, vemte si před x lety bývalo, jak se hrál hokej. Jestli má 180, 190 cm, 100 kg, tak prostě hrát nemůže. Dneska to hrajou kluci, Robert mi to potvrdí. Dneska to jsou kluci, to jsou atleti. Dneska mají 190 centiáků a 190 a 90 kilo třeba, jo. To je. Samozřejmě taky jsou tam někteří trošku pořízci, jo, ale prostě ten trend jde tak dopředu, je to o tým bruslení, o těch dovednostech, jo, že se to strašně zrychluje. No a bohužel bez práce nejsou doláče, no, tak to je. Já bych chtěl jenom ještě se vrátit k těm Duklám, jo. Když se ani na mě nedostalo teda, abych k tomu řekl svoje to. Já hodně kritiky na vlastně na tu Duklu Litoměřice vytvořenou vlastně svazově. Já na to koukám trošku jinak. Dřív byly Dukly, chodili tam vlastně nejlepší top hráči z republiky. Byla Dukla Jihlava, Dukla Trenčín. Na tom se shodneme, prostě chodili top hráči a měli jakoby kvalitní soutěž. Dneska v tomhletom věku, vlastně, když se budeme bavit přímo o té Dukle Litoměřice, budeme tomu říkat Dukla, tak dneska vlastně vytvořili projekt pro mistrovství světa U20. Jo? Samozřejmě byl to nějaký prvotní projekt s nějakou myšlenkou. Dneska je to tak, že se zjistilo, že tam do té Dukly nejdou topoví hráči. Jdou tam hráči až z druhých, třetích sledů. Protože ty topoví hráči už jsou v zahraničí, anebo ty topoví hráči hrajou extraligu. Jo? Což je oproti jakoby minulým letům je to velký rozdíl. Jo? Takže po té době zjistili, že vlastně tam nechodí hráči a že vlastně ten výsledek toho, vlastně tak, jak to mělo být, že se bude vychovávat pro dvacítky, vlastně se zjistilo, že není. Jo? Takže teď ten projekt nějakým stylem se upravuje a vlastně teď už letos to funguje, že tam nechodí, je tam pár těch hráčů, dvacítkářů, ale hlavně tam chodí hráči do 18 let. Ty se tam dokážou dostat topoví hráči, ty tam ty kluby uvolní, protože s těmahle hráčema ty extraligový kluby top nepočítají a vlastně je teď vytvářený to, že vlastně do té Dukly se dostanou dneska ty U18, vlastně jak my říkáme, a pár hráčů U20. Takže dneska se trošičku jakoby ta Dukla posouvá dopředu a myslím si, že to je zase krok předu a myslím do budoucna, že by bylo dobře, kdyby se vytvořila další Dukla, třeba řeknu na Moravě, jo, že by prostě byly už vytvořeny dvě tajdlenství svazový Dukly a teď si myslím, že těch, nechci povídat, nemám úplně přesný čísla, ale myslím si, že těch hráčů U18
je tam nějakých 8-9 je tam těch hráčů. A to si myslím, že zase budoucnost, jakoby, jenom pro ty lidi, prostě, aby věděli, jak jakoby ta Dukla jako funguje. To, já bych to doplnil, naprosto souhlasím, ale těch Dukel by mělo být aspoň 6 takových, plně zajištěný, dát jim podmínky a zetřít z nich, tělo jim sedřít tak, že z nich budou hokejistí. Ale ono to je jinak, oddíly je tam nepouštějí, je jenom jedna, je jich tam 8 těch hráčů, a těch by mělo být dál. A ještě se dál ptám, kde mají hrát 19, 20, 21 letej, když ty šance ligat 30 hraje a jejich vyprodukovaných, já nevím, 200. Ty nemají kde hrát, ty kluci. A jak se jmenoval Zachu, ten mi jezdil z Liberce 3x týdně v létě, protože opustil Liberec. Ty ho nestavili první třetinu, tři střídání, pak ne. Předtím odmítka na ruch, hned tam šel. To samé se stalo Jeníkovi, to samé se stalo teď Teplýmu. Teplý taky, zůstanu tady, slibovali mu, nedopadlo to. Pak ta aféra z toho. Když to vemu potažmo, já Láďu Růžičku uznávám, ohromnej borec, ale vám se to stalo možná podobně taky malinko, že najednou nedostával šanci. Jsou to hráči, kteří budou hrát nebo hrajou NHL, jsou k tomu jasně a tady nedostal tu šanci. Nevím proč, protože ve Slavii to ten Láďa děl. Co mají dělat ale ty další, těch dalších 170, který nemají ale vůbec nehrát, protože je nepustějí ty, a dneska nehrajou sestup a stejně ty kluci tam nehrajou. A za mě je problém trošku někde jindy. Já teda můžu, je to můj názor, jo, subjektivní. Já jsem poslední 3 roky před třema, nebo poslední 3 roky jsem, když byl Martin Nadlacký, tak jsem byl a vždycky jsem viděl neskutečný prostě rozdíl. A viděl jsem to naživo. A neviděl jsem jen zápasy, co hrají naši. Jo? Ty občas byl někde jinde a pak jsem se pojedal, třeba hrál Kanada s Amerikou mezi sebou. To byl cvrkot nahoru dolů, prostě ty hrají jak šílenci. Říkali, to jsou z jiné planety. Ale oni tu soutěž takhle hrajou. Tady u nás je problém, že my hrajeme extraligu. I Martin první roku, když hrál v Kometě, tak hrál taky nějakých 12 minut. A nejenom přišel na 20 a hrál 22, 23. Taky z toho byl zatavený. No, ale ty kluci hrajou extraligu, teda extraligu. Ty kluci hrajou v Kanadě, Ameriku, juniorku hrajou. Všichni jsou tam vyzobaný jedničky, dvojku. Dneska si vemte, že tam bylo 18 borců z prvního kola. Co tam měli? Jo. Takže mají pozbírané tyhle a ty hrajou v tyhle těch prostorech hrajou. První lineu na tým svým manšaftu, hrajou proti stejně starým klukům, 18-letým, 19-letým, hrajou 22 minut za přesilovky v oslabení a pak si je tam takhle pozbírají. Jo, samozřejmě nevyberou si úplně všechny ty top, že musí hrát někdo taky druhou, třetí lineu, aby to byli zvyklí v tým prostoru hrát. To, co říkám já, jestliže máte hráče do první liney, tak ho nemůžete brát do čtvrtý liney, aby tam bránil a hrál 8 minut, protože ten je zvyklý, že má ten zápasový rytmus, ty nohy má roztažený, věří si v těchto těch pozicích, prostě potom může něco hrát. Ale jestliže to nehraje, tuhle to roli nehraje, tak ho nemůžete zasadit mezi chlapy a chtít po něm něco jiného. Tohle udělal třeba Libor Famozzi, že toho Martina prostě podržel, jo. To říkám, měl jsem štěstí i na lidi, nebo i Martin, že ten Libor ho prostě podržel. Jo, ten Špenát ho i de facto pohlídal, protože to byl ještě myšák, jo, tam by ho ty kluci zabili, ale ten Martin měl nějaký renomé, tak ho pohlídal. A to je samě důležitý. Kdyby jsme udělali těch 12 manšaftů nebo 14 extralize juniorů a ty kluci se mezi sebou tady mastili a měli z 12 manšaftů, vyberete z každého manšaftu 2 nejlepší hráče, tak máte 24 a máte 20. No tak to přesně tak, tak to tady říkal Václav Varaďa minule, že on byl dvakrát mistr republiky juniorské Střince a ty hráče, než vůbec může do té extraligy zabudovat, tak je musí do 25 mít ve Frýdku místku, kde mají tu možnost teda nějakou a tam vlastně jakoby dodělat, ale to je to, že tam není ta kvalita asi v té juniorské soutěži taková, která by ty lidi vybičovala, aby na to měli pak už na ten přestup dřív. A ta Dukla, tam vidím teda trošku ještě problém v tom, proč tam ty kluby, ty hráče svoje nepouštějí, protože tomu zkrátka nevěří, tomu projektu, nevěří tomu, že se tam trénuje tak, jak by mělo a nevěří tomu, že ty hráči, který tam jsou, ty profesionálové, jsou hráči, který mají nějaký morální, dejme tomu, i hodnoty, aby ty mladí hráče někam povznesli. To prostě si myslím, že je taky jako no, problém já trošku. Já trošku na to zareaguju, jestli můžu, pardon. No.
Tam vlastně první problémy byly vlastně co se týká Didi Dukly, že hráč, řekněme, budoucí hráč dvacítky, se byl, řeknu, já nevím, teď se budeme bavit, šel z extraligového klubu do těch Litoměřic, kde s ním ani nepočítali v tom extraligovém klubu, byli rádi, že se tam šel vyhrát. On za měsíc a půl udělal nějaký progres a co se stalo? Okamžitě si ho stáhli zpátky. A teď se tam protočilo takové množství těch jakoby hráčů. A teď postavte tým z mladých kluků, když si vyberete 20, 22 kluků, když vám do toho takhle začnou ty kluby sahat. Tak vlastně to jste na spadnutí jako v té soutěži, jo? Takže samozřejmě je potřeba jako kvituju to, že jsou tam, že tam musí být, nebo měli by tam být nějaký zkušený hráči, charakterově tak, který prostě budou ty mladý kluky vychovávat, který je budou učit tak, jak se má trénovat, jak se mají chovat, jak prostě k tomu ke všemu mají přistupovat, jo? To jestli, jaký tam vybírají hráče, prostě je to věc těch lidí, kteří se okolo toho motají, jo? Ale jenom chci říct, prostě tu poukázat na to, že prostě z začátku to takhle fungovalo. Tam prostě za měsíc a půl nejenom on dal 3-4 goly a okamžitě extraligový klub si ho stáhnul a bez toho, že jo? A to oni museli nejenom na to reagovat a sbírat hráče, takže on je hrozně složitý nechat tam jenom mladý kluky. Jo? Kdyby tam neměli tenkrát ten základ těch starších hráčů, když to řeknu, tak pomalu neměli s kým hrát. Jo? A nejenom by se říkal, ty vezme to Dukla a oni spadnou, oni hrajou o sestup. Jo? Takže to je taky, jakoby musí znát to, ten druhý pohled toho jakoby ty věci. No, to jo, já samozřejmě chápu, ale proto možná ten projekt není postavený úplně jakoby šťastně ve finále. Já si myslím, že teď právě. Díky tomu, že vlastně tam chodí, že teď tam vlastně se zabudovávají ne ty dvacítkáři, jakoby to, ale chodí tam ty topoví hráči jakoby z těch U18. Že jo, protože ty zatím nemají uplatnění v Ačkách, tak prostě teď tam tyhle ty hráči chodí. A to si myslím, že potom jakoby budoucnost tohohle projektu. No, jestli můžu, já bych to doplnil, Bruk je výborný trenér, myslím, že Bruk trénuje dobře, ale tam taky jenom o tom nerozhodují oddíly, on taky napovídá agent, takhle to uděláme. Ono to není úplně tak jednoduchý. A stejně jednoduché je málo, tak by mělo být nejmín čest a s pořádnýma podmínkama, jo. Panové, tak čas se nám pomalu nachýlil, myslím si, že jsme probrali, co jsme chtěli. Každopádně moc vám děkuju za účast. Poslouchali jste podcast Fórum bez frází s tématem Jak vychovat hokejistu. Děkujeme vám za pozornost a budeme se těšit příště naslyšenou. Taky děkujeme. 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 Děkujeme.